Dámy a pánové, jsme tady konečně u 20. Já si musím slavnostně napít samozřejmě, aby jsem neporušil tradici. Zdravím vás u 20. jubilejního podcastu. Dneska jsme si pro vás připravili jednu vážně pikantní specialitku. Jako oslavu jsme vyhodili D-Tayna. A já bych se nebál, že jsme zdvojnásobili průměrné IQ, ale to nevadí. Dneska D-Tayn bohužel, jak vidíte, je stěhovák, stěhuje se, není tady, nemůže tady být. Tímhle činem Martin získává, já myslím, že si dosáhl nejdelšího streaku, co tady kdo kdy byl, protože já jsem jenom chyběl, D-Tayn jenom chyběl, ty jsi nechyběl ani jednou, takže vyhráváš. Ale pojďme se bavit o lidech, kteří tady jsou, na rozdíl od těch, kteří tady nejsou. Máme tady stálici Martina Rotu, máme tady mě a dneska tady máme speciální hosta krále českého Twitche a Hearthstoneu. A to je Vedry. Dobrý den, pánové, jak se máte? Wow, krásný titul. Díky moc, vítám, nebo teda zdravím. A daří se skvěle. Díky za uvítání, díky moc. Tak to je v pořádku. Já ještě na začátek upozorním, že veškerý stream je teďka v mé režii, což znamená, já dělám všechno a musel jsem to nastavit dost narychlo, takže je možné, že tady budou nějaké zasekávky, ale to nevadí. Tak co, pánové, jak se máte, co jste hráli? Všechno v pořádku, krásné tričko. Ať Vedr začne, on je tak, hele, jak se máš? Všechno v pohodě, za mě dobrý, jako já, jestli se mě zeptáš, co jsem hrál, tak ultimátně moje odpověď bude Counter-Strike, jo, protože já poslední dobou v tom plavu kompletně, je to strašná závislárna, ale jako, to je tak celý, no. Counter-Strike, to správný chlapi hrajou Overwatch, to nevíš teďka, to jo. Já na to nemám peníze, já radši utratím jako ty prachy za kejsky, víš co, že podaný gamble. Ale to právě můžeš dělat i... To můžeš udělat právě i v Overwatchi, jako já jsem na to koukal, akorát mě se teda zdá, že tam padají samý hovadiny. Jako jo. Já jsem otevřel x těch beden právě v tom Overwatchi a furt mi tam padají jenom spreje a jako mě jsem rezignoval, já už teďka jako sbírám bedny a potom budu machrovat na to, že mám bedny. Jako to je super, ale víš, že ostatní... to zajímavé je v těch bednách, ne ty bedny samotné, to je prostě, to je jak kdyby si sbíral chipsy, ale nikdy bys je nerozbalil a nesněl, ty mrháš potenciál, to musíš otevírat. Víš, co mi padlo? Mě padl skin na Reinhardta, padl mi ten zlatý, aha, ten Golden Heart, ten je... Takže prosím, musíš otevřít. Počkat, já ti jenom něco vysvětlím, já sbírám sběratelský edice, jo? Chápeš? rozumím, ale takhle to přece nefunguje, ty to musíš otevřít, jinak to nejde. To mi tak krása, když má neotevřený bedny, tak jsou takový Schrödingerovy bedny, že tam může být něco dobrýho a nemusí, a nikdy se to nedozvíš prostě, to je na to krásný. V každý tý bedně jsou nádherný, legendární skill, prostě rare. Ale já nevím, já teda si myslím, že právě ta motivace to otevřít nebo tak má mnohem větší třeba v Dotě, nebo bych měl i v tom Counter-Strikeu, právě kvůli tomu marketplaceu. Jakože to můžu prodat, že jo, nějakým způsobem jako získat zpátky. Tady prostě jako mám pocit, jako že akorát vyhazuju prachy, nebo jako kdybych to měl koupovat, nebo to prostě mi to nepřijde jako, že takový ten správný gambling, no. To jako Vedry samozřejmě gambluje mnohem víc, no, jako na tom, na kampu. Ve všech případech je to víceméně stejná blbost, že jo, protože nikde to není návratný, ale v tom Counter-Strike má člověk aspoň ten pocit, že se to může vrátit, jo. Když to tam prostě víš, že je prostě ne. Ano, no, máte pravdu, to, že to hnedka můžete otevřít a podívat se opět, tak ten skin bude stát aspoň $5 a pak vidíš těch 3 centy, to je takový ten moment té hořkosti, co ti žádný jiný Overwatch prostě nenabídne, no. To je ta parádička. Jako to, no, i v té Dotě je to celkem v pohodě, že tam nemám takový právě ten pocit toho super gamblingu, jo. Protože tam, jako tam jsou ty rare, že jo, který můžeš dostat jako že ultra rare, ale když projedeš tu bednu, že jo, tak ti to aspoň dá všechny ty nerare věci, že jo, prvotně. Nedá ti to duplicitní do té doby, než projedeš tamto. Takže jako, prostě to není takový gamble jako ten Counter-Strike, no, je to takový zvláštní. Ale já jsem nejdřív chtěl říct, jak já se teda úžasně mám a jak se mám úžasně, protože jsem nestihl udělat to krásnou úvodku na to. To jako sfailoval jsem to, chtěl jsem se všem omluvit, že nebyla nějaká pěkná photoshopová věc, kromě toho D-Tayna polonahýho. Což splňuje. Což není Photoshop, to je skutečný jako závěr samozřejmě, jak vypadá D-Tayn. A se zvědavej to, jaký to dneska bude, jakože bez D-Tayna je to takový možná tichý, co lidi budou to. Bude to takové lidi budou zklamaný. Nikdo nebude mluvit hlavně o basketbalu. To bude nádhera. Hlavně by mě zajímalo, jo, jaký to je pro ty lidi, víš co, kteří jsou v tom chatu a teďka. Víš co, jakože jsou na D-Taynovou kanále bez D-Tayna, jako je to bylo že nádher. No. Přijdou ty pro svoje oblíbený špatný vtipy a kdo to teďko bude říkat, sakra. To je pravda, ty si neřekl nějakou úvodku, jako Já jsem chtěl, ale já jsem si říkal, to nemůžu, protože to je jeho. Chtěl jsem říct nějakou prostě kardinální blbost, ale zachoval jsem si svůj tvář a chtěl jsem. Tak co jste hráli, pánové? Ale já jsem ještě chtěl říct to úplně nejlepší, jako je to, že, nebo jakože já jsem měl krásnou šanci, že jo, abych udělal rotoviny a no. Nestíhal jsem bohužel kvůli toho rozhovoru, co jsem musel dělat, takže a to já se fakt omlouvám.
Chili chili, hele. Takže to, takže, jak jsem říkal, já si počkám, až to vyjde jako video u stejka, takže... Bude to. Ale dobrý, tak co jsi hrál ještě Vedry? Okay, dobrý. Okay. Vedry, co jsi hrál hezkýho, tyjo, teda je Counter něco jiného? Ty se nedostaneš ne, ničemu. Ne, jako já hraju, jako, ještě na to není hra, ale kdyby to byla hra, tak by to byl simulátor žehlení, o to hraju posledních pár dní, protože být žena v domácnosti je docela těžké. Takže to je moje náplno a fakt jako poslední dobou z hlediska her jsem docela na tom jako chuděl. Já čekám, až vyjde Legion. Já čekám, až vyjde Legion a pak budu spokojený. Ale já si tady vyhledám, jestli existuje nějaký chores simulator. Ale já bych se sadil, že ve virtuální realitě bude, víš co, byl tam mechanik, tak tam bude i žehleníčko. Já bych se divil, kdyby tam něco takového nebylo. Jo, virtuální realita, to posledních pár dní jako v tom nakrytám. Strašně skvělá věc, máme právě ten Gear VR od Samsungu a jako dobrá věc. Jo, Herdin tady byl minule a říkal nám něco o tom, co všechno už zkoušel a bylo to určitě hrozně moc zajímavé. Co jsi zkoušel ty zajímavého na tom Gear VR? Taky jsi byl černo. No, tak jako... To jste to zkoušeli zároveň, vole, nebo co? Ono tam jako jsou různý perspektivy, co si člověk může nastavit. Takže... Jo, multiplayer, jo. A nejhorší je, když jako někdo udělá takovou hnusárnu, že prostě ti tam nastaví něco fakt nečekaného a pak ti to dá, no, pojď si to podívej se, kde seš, pak se rozhlídneš a seš uvnitř. No, to je jedno. Oh, prostě občas tam jsou jako fakt divné věci, co tam dokážou kluci najít. Ale myslím si, že tam je fakt jako ten potenciál pro multiplayer porno, jako to. Ale na to nepotřebuješ Samsung Gear VR, to prostě nepotřebuješ nic de facto. Doslova nepotřebuješ ne, tak, nic. Ne, tak jako to, ale no. Ale to není ono. Víš co, pokud jsou jenom dva, už co, dva chlapy, tak jako potřebuju tu... Ty vole. Okay, dobrý. Okay, Martine, co jsi hrál, ty prosím tě. Já nevím, jak osobní jsou jako Vedry z Vedry. Zase takový kamarádi asi nejsou, ale tak je manželka, jsme slyšeli. Co jsi hrál, Martine, rychle pryč odsud. Co jsem hrál krásnýho, já jsem právě hrál ten Overwatch, ve kterém totálně ouním, jako, a teďka jsem prohrával úplně nehorázně, ale... A ještě jsem hrál Dotu, ve který pro změnu jsem prohrával, takže jako mám pocit, že táhnu svoje štěstí a všechno a... plánuju asi hrát něco jiného a zajímavějšího. Teďka se koukám, co tady mám naházený na stole. A jako doufám, že bych se mohl dostat k tomu, k Mirror's Edge. Jako, no, ale to je daleká budoucnost. Jaká daleká, když to vychází zítra, doslova zítra. No, říkám, daleká budoucnost. Yeah. Noc je ještě dlouhá. Noc je ještě dlouhá, já právě budu muset taky... Já jsem zkoušel nové rozšíření This War of Mine. Přidali tam malé děti, takže to bylo taky takové zajímavé. Dívat se, jak jim umírají rodiče, takové trošičku depresivní. Potom samozřejmě klasika Overwatch, na mojí nové 1080 zkouším Ark, řeknu vám, to je teda jízda, to je jiná hra. A to je asi tak všechno, já jsem taky měl teďka, já totiž jedu pozítří, odlétám, nebudu říkat specificky kam, ale odlétám a já právě teďka mám strašně moc práce se vším. A nestíhám hrát, je to takový těžký život, víte co, když člověk si nestíhne zahrát. Je to jako mě tady fascinuje, kam by asi mohl Starek odlítat. Kam by mohl asi každý rok Starek tuhle herní dobu to odlétat. Přesně. Jako zrovna to je, jako kdyby se, já nevím, děje se něco to v zahraničí nebo tak. Myslíš ty, že by nějaká no ty vole, fakt, že E3. No je to, a je víš to, co je vůbec, ale schválně, dobře, co znamená E3? European Expo. Nebo, Expo, nějaké Expo to je, to ti řeknu. Electronic Entertainment Expo. Expo, vidíš to? Explo, sociální experiment, zvládl jsem to. Tohle bychom měli. No, tam se těším, to bude neuvěřitelná sranda, právě že balím, právě že zařizuju prostě všechno, ať to klapne. Teď jsem si dělal pojištění na extrémní sporty, kdyby jsem tam chtěl slézt nápis Hollywood a udělat lepší video, než měl Kazma. Takže bude to takové náročnější, ten můj výlet letos, ale těším se. Tak to bude super, no. Já budu tohleto komentovat, tak jsem na to taky zvědavý. Co budeš komentovat? Na komentování. Já budu komentovat E3, to bude zajímavý, jo. Takže no, jsem to... Cel tam bude jako nějaký stream, který se bude streamovat, to budeš... No. Do toho kecat nějakým způsobem. Jsem na to zvědavý docela, jak to bude dělaný. A jak si tak jako rád vyzkouším, no. To bude moje první E3, co budu jako kecat do něčeho, tak je to. Tak to jsem zvědavý. Tak aspoň budu kecat do Staraka hlavně. No, přesně tak tam uvidíš, co to tam jde za týpka obloženého děvkama, ty vole, to je Starak! Ne, já to vidím, já budu prostě dělat jako módní policii, jako, když to z toho si udělám. Ne. Tak se koukneme, co Strák má na sobě dneska. Ne. Zase ty samý kalhoty, on si snad nepere.
Ach jo. No, takže v každém případě na E3 se to bude neuvěřitelná sranda. Teďka máme takovou krásnou herní dobu, že dochází ke spoustě odhalení a tak dále. My jsme se původně měli dočkat odhalení i nového traileru na Watch Dogs 3, ale to teď to mělo být na začátku podcastu, takže to jsme ještě nestihli. To když tak dodám. Pánové, máte ještě něco na srdci? Watch Dogs 3 bych nečekal, Watch jako. Dogs 3, no, je to celkem... Možná tu dvojku bych tam hodil dvojka... mezi to, jako. Oni to strašně přeskakují, oni prostě... Víš co, to je Ubisoft, ty jsi nevšiml, že vyšla dvojka, ona bude vycházet 4 ke konci roku. A ta trojka bude jenom DLCčko, de facto. Ano, to zní jako Ubisoft. Takže, jestli nemáte ještě něco na srdci, mohli bychom se podívat na nějaký ten trailer. Šelest, hle. Šelest, ten ti asi nevylečím. V každém případě. Můžeme se mrknout, já teďka zkusím přepnout scénu a dej bože, ať to dopadne dobře, dopadlo to dobře, díky bohu. A mám tady první trailer a tentokrát to není na hru, protože začneme trošičku zdaleka a mám tady trailer na MacGyvera. Takže, já nevím, jestli jste ready, jestli jste v místnosti, jste ready, se ptám, ano. Protože tohle bude teda neuvěřitelná jízda. Já se musím zvědat. OK, Mac. It's all you. Are you nervous? No. It's just another Friday. I'm the baddest mother up in here. MacGyver! MacGyver! How did you escape from your terrorist holding cell? Just like my dad always used to say, everything I need is right in front of me. I'm dangerous! I'm building a strategic task force of the best and the brightest. I want you to be a part of it. Let's get the job done. Lincoln. Keep it professional. Good idea. Where'd you get this? Had to kill a guy. Not really. Let's go blend in. Follow me. We need a fingerprint. Picked a hell of a time for arts and crafts. And the crowd goes wild. Oh, come on, man. I don't high five. I'm a professional. Anyone have any bubble gum? And a Q-tip? Tohle je nový krásný trailer na MacGyvera CBS a co na to říkáte? Mě zajímalo, protože tohle je taková hrozně, já nevím, osobně já jsem na MacGyverovi de facto vyrůstal. Já teda pro mě to je takový jako první střet, já prakticky jedinou konekci, co s MacGyverem jsem kdy měl, tak jsou vtipy, který jsem o tom četl. Doufám jako tajně, že tam bude ta scéna, kdy udělá nějakou výbušninu to slovo je těžký, z exkrementu, ale kromě toho, jako vypadá to fakt dobře, vypadá to, že se na tom fakt může nějaký režisér jako dobře vyřádit, ale jestli to bude třeba jako, myslím si, že bude hodně kritiků, kteří budou kritizovat to, jak tam reálně ty věci jsou udělané, že to není možný a kde si co si, no nevím, uvidíme, co jak to bude vypadat, no. A tohle bych se zrá nebál, protože jako takhle, ono je krásný právě na MacGyverovi, teda aspoň vždycky bylo to, že ty věci, co on tam dělal, okay, nebyly možný ve většině případech, ale aspoň byly dostatečně dobře okecaný na to, jakože jo, ve svým podstatě má pravdu, jo, vždycky. Vždycky nebyly jako, možný. Že, no jako, hele, já jsem si dělal nějaký kalkulace kolem nějakých věcí, ne, když jsem se na posledy díval na to. Já jsem si totiž zjišťoval, jestli by šla udělat třeba ta jejich, co to bylo, termit torch, co tam jako měli na odříznutí to a zjistil jsem, že ta teplota by musela být trochu lepší na to, aby to bylo, ale prostě to je detail. Ale jako MacGyver je rozhodně důvod, proč já nosím u sebe švýcarský nůž, jo, jakože to je vyloženě moje taková srdcovka. A viděl jsem na to v komentářích a na tom traileru, že jsem ho viděl už před nějakou dobou a docela dislikovaný to video je, že jo. Jako lidi jsou docela naštvaný na to. Dokonce někdo to předstříhal s krásným MacGyver původním týmem. Kolik tam je? 3100 dislikeů a 1500 lajků. Jakože hodně, hodně dislikeů. To už... Takže to ono. Jakože tam je, že to je trochu... Jako...
A nemyslím si, že je to ale špatný, jo. Mně se přišlo, že možná je MacGyver trochu agresivní, protože MacGyver je známý pacifista, že on nikdy nepoužíval to, nepoužíval střelný zbraně nebo tak, tak jako nevím, jestli ten luk se počítá nebo nepočítá v tomhle případě, když s ním odpálí dodávku. Ale... Ne, nezabíjíš tím lukem, že jo, zabíjíš výbušninou na tom luku, to je originální. Taky nezabíjíš zbraní, zabíjíš tou kulkou, to je fakt, to vlastně něco. Jo, no, to se mi líbilo u toho, že jo, u... XKCD komiksu v jednom tom, kdy MacGyver už se stal línej, tak to bylo. Co kdyby jsme použili, malou exploziv v této komoře, aby jsme vypustili šrapnel tohle toho a zasekli ho do mozku toho Garda. Takový, ano, jenom jestli to princip toho, jak funguje zbraň, no ale... To je dobrý, ale... Já jsem na to zvědavý, já si myslím, že to nemusí být nějaká jako extrémní krávovina, ale hele, jedna série. Jako, fakt? Nemyslím si, že to půjde do série 2, tak jsem přesvědčený, že to nepůjde do série 2. Mně se třeba hrozně líbí ten čumák toho hlavního herce, jako toho MacGyvera, on je takový, vypadá strašně divně, ale mě to k tomu sedí. Jako takhle, já jsem si původně říkal, že byl strašně super, kdyby stejně jako Mark Hamill schudnul 1000 kg na roli ve Star Wars, kdyby třeba Richard Dean Anderson schudl těch svých, viděli jste teďka Richarda Deana Andersona někdy? Jestli chcete zacít, jako pocítit takový jako upřímný smutek, tak si to vygooglete. To je taková jakože 2015-2016, to je taková úplně, a jo prdele, jako fakt není to dobrý, jo. Chudák jako už jako, to... on je totiž nemocný, co jsem četl dobře, takže jakože to není vina jenom McDonaldu, ale je to smutné, jak ten čas plyne. Já si ho pamatuju jako takového tajtrlíka, co měl krásné dlouhé vlasy, už to není úplně dobrý, jo. Jasný, jo. Jako já jsem takhle naposledy viděl snad Nathana Filliona, že jsem najednou si říkal, do prdele, co se s ním stalo. Stárne. Že jsem viděl, že taky jakože přibral trochu, ale to bylo v nějakých těch, ale to je detail. Ale já si myslím, že ten herec byl právě dobře vybraný. Že vypadá přesně tím, jakoby řekněme, dorky způsobem, jako vypadal Richard Dean Anderson, jako v těch prvních sériích minimálně. Jakože je takový, jakože sort of cool, ale myslíš si, že je víc cool, než ve skutečnosti je. Jako, co se mi líbí, no. To myslím, že vystihuje hezky. Já jsem na to jako upřímně fakt jako těžkým, protože já jsem to fakt měl rád. Ale já si myslím, že to dají více než dvě série, no. Jednu sérii, hele, fakt. Jako je tam spousta nápadů, ze kterých můžou čerpat, takže jako materiál by na tu dvojku byl otázkou, jak úspěšná bude ta první, no. Lidem se trailer moc nelíbí, tak... No hlavně jde o to, jako jestli tam budou se snažit přinést jakoby nové technologie nebo nové věci, jakože jestli to fakt bude MacGyver moderního světa, jakože, nebo zůstanou u nějakých těch vynálezů, co můžeš složit prostě z, nevím, jakože jestli tam prostě bude řešit nějaké věci trochu víc technologicky tím, že bude hacker nebo něco, já nevím. Uvidíme. Mně se strašně líbí ta idea toho rebootu, jakože jako třeba jak udělali Sherlocka, víš, to takového asociálního člověka, který má nějaké schopnosti. A to by mohlo být jako podobné, samozřejmě, že to má jiné podmínky, ale jo, jako tohle je takový oblíbený žánr tady tohle, myslím. Uvidíme, nechme si tady chuť zatím, protože to bude vycházet za nějakou dobu, upřímně teď fakt nevím kdy. Jdeme dál, máme tady spoustu trailerů dneska, čeká nás neuvěřitelná zábava. A když už se bavíme o zábavě, tak se musíme podívat na hru, jenž nese název Nespravedlnost. Hráli jste někdy Nespravedlnost, bohové mezi muži? Gods Among Men, ne. A je to mezi lidmi, ne? V tom případě je to překládaný. Je to Gods Among Us? Možná dokonce. V každém případě Injustice 2, trailerky je starý úplně takhle. Takže se jdeme na... Jo, možná přeplu scénu. Peggy 16. To by taky nebylo od věci. Oh. Rozbil se overlay, malý moment. Tak co, že nehrali jste nikdy Injustice Gods Among Us? Ale Injustice, já jsem to akorát na Geekcampu, to tam měli zapojený na to a mně se, jako, ten problém, co jsem vždycky viděl v tom, tak mně přišlo, jako, že když Superman to párkrát hodí člověka z orbity na zem, tak možná už by to nemusel sníst. Jo, ale... Jakože, anebo když nějak hodí satelit, nebo co jsem to viděl, ale prostě mi to přišlo jakože, že možná ty moves jsou trochu silný, ale to je problém veškerých těch bojovek, no, že obecně, jakože prostě, když jsem viděl až moc krát, že by Scorpion vyrval někomu páteř a byl furt schopný ten člověk se pohybovat, jako, což jako respekt, nejsem tak dobrý. Tak, opraveno, jsme ready, Injustice, dobrý. Official trailer, Martin zachránil.
They say that battle changes you. It makes you stronger. Ferocious. A monster in the night. Watching. Learning. Hunting. Each time I enter the pit, I emerge, reborn. Put the devil on the other side, and I will show up. Evolved. Adapted. And prepared. To fight. Tak ještě než se do tohohle pustíme, já musím restartovat okno, protože se nějak rozbilo, omlouvám se za 5 FPS, kdokoliv dostane moderátorské práva, tak mi je prosím pojďte zpátky. A jakmile se připojím samozřejmě, byste klidně mohli počkat. A upřímně, co by na to? Crucifix. První věc je ta, to byl Bryan Cranston. Nemyslím si. Ale možná, že to byl on. Já mám pocit, že to byl Bryan Cranston, co tam mluvil, to jo. Fakt, neboli Eisenberg. Já jsem se vůbec nesoustředil. Ano, rozumím, ale vůbec jsem se na to soustředil. Ten hlas mi fakt přišel takovej. A druhá věc je, to vypadá fucking badass. Mně se strašně líbí jako to vylepšování těch armorů, jako to a tak. Myslíš, že to bude nějaká jakože seriózní herní mechanika? Já si myslím, teďka vyloženě totálně spekuluju, protože fakt o tom nic nevím, jako do toho momentu. Myslím si, že to bude tak, že když prohraješ, ten, jakože to, tak v tom dalším kole máš ten upgrade a máš větší šanci vyhrát nad tím a takhle to jakože jede. Dobrý, dává smysl, no. To by vůbec nebylo od věci, jakože bys dostal takovýhle bonus, aby to bylo vyváženější ta hra. Ten trailer, no vyváženější, wow. To bylo přesně opak, že jo, aby to no, nebylo vyvážený, aby to byla větší zábava, že jo, stejným způsobem no, jako ano, Mario Kart ano, je nevyvážený, jak je nevyvážený proti tomu, kdo vede, že jo, vždycky, jasný. Aby to byla větší zábava. Co ty tady hrál? Já jsem teda předtím říkal, že jsem nehrál, mě zajímá, jaký je žánr té hry, jakoby... Tady tohle je plošinová mlátička, je, kde ty máš vlastně... To je prostě čistě... Mortal Kombat. Mortal Kombat style, jo. Já jsem právě prvně myslel, že to je nějaká příběhovka, protože jsem o té hře fakt nic nevěděl. A teď už jako začínám se zase jako chytat, o co jde, a vypadá to jako hodně dobře. Protože tohle prostě, když si člověk zahraje třeba Mortal Kombat, což byla teda hra, která mě fakt strašně bavila, tak ani nemám třeba žádný vztah k těm postavám a je to takový, že jako jo, mají ty efekty a všechno. Ale tohle by mohlo být jako příjemný ten na takových dvou úrovních, jakože že zároveň znám ty postavy a nějakými jsou sympatičtější než jiný. A zároveň to je zábavný jako typ hry, takže mně se to fakt hodně líbí. Fakt se mi to hodně líbí, ty efekty a všechno. Mně se tam líbí tak ten cosplayový element, ale já bych fakt chtěl vidět toho Batmana. Takže jak se mi líbilo, jak měl prostě ty namodralý ty části zelená, toho armoru. To je zelená, myslím. A potom jo, máš pravdu, zelený. Já jsem myslel na Trona v tu chvíli, takže jsem viděl modrou hnedka. A pak tu helmu, jak tě, to fakt to vypadalo dobře, to bych chtěl vidět. Jakože minimálně to mají dobře nadizajnovaný. To jo. A ta jednička, tak jako já jsem ji hrál a musím říct, že to je fakt jakože dobře udělané. Ta mlátička je taková hodně precizní, jako klasická mlátička, je tam dokonce i dost zajímavý příběh. A hrozně se mi líbí prostě, že člověk má svého oblíbeného DC hrdinu, ať už to znáte nebo neznáte, tak prostě někoho znáte a za toho hrajete a fakt jakože charakteristicky používá sadu schopností, které byste od něho čekali. To je zmáknuté pěkně. Já se na tohle těším, i když nejsem žádný fanda. Hrali jste ten nový Mortal Kombat? Hrál jsem, no. Byla ta desítka, myslím. Myslím, že jsem nějakou chvilku jako to zahrál, no. A co vy na to? Hrál jsem to. No hele, já jsem to... Je to brutální. Jako je to zábava z toho hlediska. To se mi stalo u toho, když jsme ještě natáčeli Hrajeme s Alim, tak tam byl Bender a on celý to natáčení mluvil o tom, jak se těší, až si na streamu zahrajeme právě ten Mortal Kombat, jak nás všechny rozseká a tak. Jsem mu říkal, no asi nás rozsekáš a tak. No a potom jsem si vzal Jaxe, který měl tu special weapon ability, kdy mohl používat raketomet a
já jsem furt spamoval tu jednu abilitu, že ona nebyl schopný. A to stalokovalo prostě soustavně. Ale to je ta, jako, takže neřekl mi, že ta hra je úplně vyvážená, protože on měl právě, on si vybral někoho jiného, kdo měl stalokovací abilitu, ale já jsem jí měl rychlejší než on. Takže jsem vyhrával proti němu jenom kvůli tomu. To je to nejhorší, jak někdo spamuje ten NSK, ale nakonec vyhraje nad člověkem, který to... Ale i ta je taktika, kterou jsme všichni používali. Injustice 2. Tohle vypadá fakt jakože moc pěkně. Musím říct. Fakt, že dobrý. Když se díváme na pěkné hry, pojďme se podívat na něco, co je trošku divné. Co vy na to? Pojďme se podívat na něco, co je trošku takové, že si řeknete jako, what? What the fuck? Takže Martine, prosím tě, dej mi toho lídra. Co jsem udělal, teď jsi... Myslím, že jsi kiknul Vedryho, ale jako těsně vedle. Ne, já jsem to kiknul, už jsem tam zpátky. Já jsem ti dal toho lídra. Jo. Je to možné, ano, já jsem lídr. Takže teďka se podíváme, vypadá to, že jo. Podíváme se, doufáme, že ne v 10 FPS, podíváme se na film, který se jmenuje Monster Trucks. A vy si říkáte Monster Trucks, jo, ono to jako, už vidíte to auto a tak dále. Ale Monster Trucks, ten název se vám už navždy změní v hlavě. Something fishy. Trip. Hey Sam, you wanna see something crazy? This place is flipping out right now. Zodi never seen anything like this. Local residents have reported numerous sightings of an unidentified creature. We're looking for something unusual, something dangerous. What are you? There's something going on here. I don't even know how to begin to explain. Take a look. He likes hiding in my truck. This thing is awesome, but it's smart. It is an engine for my truck. Isn't that right, Creech? You named him Creech? Think you can keep up with me? You got it! You see that? Show off! Aren't you curious about where it came from? I'm gonna get you home and away from whoever's after you. I love you too. Trip, watch out! Now's a good time to take charge! Let go! I can see better than you! Hey, get back in there! Trip touches his eye! Trip, this man might have a word with you. I'm not going anywhere with you. Yes, you are. The monster is in the truck! Whoa! Did you see that? Did that just happen? Oh yeah, it did. I'm a scientist. I want to help you. We're a family. What do you need? Trucks. Hope you picked something up from watching me. A week ago, you were riding a bicycle. Oh, I really hope they have their seatbelts on. Let's go! Okay, Creech, let's get you fed. I like your truck. Thanks. Dámy a pánové, Monster Trucks. Doslova jiný meaning. Tak, co vy na to? Já tady musím sepsat nějaké písmenka, takže vy se mezi ním pobavte. Sakra práce. Tomu to, jako musel to být sakra dobrý trip, když někdo přišel na jako tenhle koncept filmu, že by Monster Trucks mohlo znamenat tohle, jako. To je mind-blowing. Ta sranda je prostě ta, že jako, já nechápu, kdo to greenlightnul. Jo, kdo si jako řekl, jo, jako na to dáme ty prachy, moje prdel, jo. Prostě, ale už jsi tady větší kraveny. Jo, jako určitě, ale jako tady jako bylo vidět třeba v nějaký té interakci s tím CGI, že to není jako, že ten budget jako nešel extrémně do toho, že evidentně já to dám. Takhle, prostě někdo měl nějaký nápad, někdo si říkal, tohle bude sranda, když to uděláme, a někdo mu na to dal prachy, jo. Jako, že někdo to schválil. A jako já si myslím, že je to super, já to fakt chci vidět, ten film. Podle mě to bude totální hovadina, ale taková ta správná hovadina. Přesně tak, ta správná hovadina. Tohle bude taková, prostě jinak zápletka o tom, že týpek najde nějakou příšeru, tam uvleze a společně chce utéct. Klasika, takový E.T. trošku. My jsme ten trailer taky viděli. Ano, ale právě, že tam jde o to, že tam byl nějaký incident a že jich je tam, že jako celkem se mi líbí ta představa toho, že to nebudou brát tak vážně. A že to bude fakt jako taková ta správná komedie a ta hudba tam byla dobrá. Na to já můžu. To se mi líbí. Ale jako když se tak vezme, jo, tak tohle je podle mě. Do určitý míry můžeme hovořit třeba jako o takových filmech jako Číslo 5 žije, nebo něco takového. To je taky jako silly, že jo, když to je takový
takový jakože trochu hloupý a tak a jako divný a tak tohle to je víceméně to a já jsem se na to není špatnýho, jakože to prostě takový cheese prostě film. Já teďka furt jen používám anglický slovo, abych něco popsal cheese, od začátku podcastu. Ale že no. Přijde mi to roztomilý, přijde mi to pěkný, jako to je dobrý. Já mám právě kamaráda, který má úplně fakt extrémní fobie z chobotnic, on jako třeba když se mu objeví jako na obrazovce nebo něco kdekoliv, tak on je schopný třeba omdlít, jo? Že má fakt mega silnou fobii z chobotnic, takže vím, co mu doporučím za film, co nemůžu říct. Ne, ale hlavně mu tohle to neřík, víš co, neukazuj mi trailer, neříkej mi jasně, nic. Jasně, no, tak jdeme na film. Jdeme na Monster Truck, hele, tam je. Prostě, on má rád auta, že jo, tak prostě řekl na Monster Truck. Jasně, ty velký auta, normálně tam jsou hodničky, je to super. Určitě, jako prank? It's a prank? Social experiment. Sociální, ale ne jakože upřímně, ty vole, teď to vypadalo dobře. Ta sympatiák hlavní role, nějaké monstra tam. Já jsem úplně převzal roli Dítej na mysli, začínají líbit špatné filmy. Ježiš. Ne, to je ta věc. Dítejnovi by se tohleto jako nezdálo jakože dobrý ten, protože má rád takový ty špatný filmy, který jsou high budget špatný filmy. Tohle to je low budget špatný film. Špatný, jo. Tohle je špatný, ale možná je takový low budget. On má rád jako špatný nudný filmy, to bych řekl. A tady je prostě jako špatný zábavný. To je jako definitivně plus za nápad. Ale uznávám, že ty koryknačky teďka vypadají mnohem líp než ty původní. Mluvím o Žalvek Ninja, protože proto advokoval tady. Rozumím. A když jsme se bavili o špatných věcech, tak je nutné, já doufám, že jsem takhle narychlo vystřelil ten správný trailer. A máme tady, dámy a pánové, Watch Dogs 2 trailer, který... Je tady dvojka, je tady Watch Dogs trailer číslo 2, který pustím za malý moment, jenom opět opravím tady tohle okno. Hráli jste jedničku, by mě zajímalo? Yep. Jsem hrál jedničku a docela jako mě bavila teda, já jsem jako hodně lidí na to držkovalo a tak a mě ta hra bavila. Fakt? Akorát, že co mě strašně nebavilo, byl ten debilní Aiden Pierce, který ho měli zabít na začátku hry a dát mě prostě hrát za někoho normálního, protože to byl debil. Víš, kdo mě štval? Mě štval ten Číňan, ten jeho kamarád, takový ten úplně retardovaný typek. Přesně tak, to já jsem, kdykoliv on promluvil, tak já prostě ty vole vypínám hru. Ne, mě tam štvali úplně všichni. Nestratil se. Je to hrůza. No nic, jdeme se podívat, doufám, že to je správný trailer, protože jak říkám na Ubisoft kanálu, jich je tam ranec. Jdeme na věc! Držte si klobouky. Tak to mám tak, žeru Ubisoft, té vole, to jo, to chci vidět, to chci vidět, ten downgrade. To je přesně ono, ta grafika vypadá absolutně nádherně a já nevěřím jediný pixel z té grafiky. Stejná věc jako jednička, to prostě taky naslibovali hromadu krásný grafiky a pak to člověk hraje a
Ale jako říkám, ta hra mě přišla úplně v pohodě. A ta hra ani nevypadala špatně. Jako Watch Dogs vypadal pěkně. Jo? Já bych řekl, že obecně prostě vypadal pěkně. Ten problém byl tím, že oni slíbili mnohem víc, než jak vypadal. Viděli jste nedávno, to na Redditu kolovalo takové krásné video, bylo to, myslím, že Downgrades of Ubisoft se to jmenovalo, a bylo to porovnání všech her od Ubisoftu v trailerech, a ne v trailerech, ale v launch videích, na, s opravdu grafikou. Fakt doporučuju, to video je výborné a tohle je další příklad. Prostě já mám problém, že by se v to věřit v tomhle. Jako ta hra bude, nebude špatná, ale to není jako, že by byla až tak špatná, ale prostě oni mi slíbí něco a dostanu něco jiného, to je ten problém. A hlavně jo, tohleto je vyloženě, ale vyloženě nemožný na momentální generací konzolí. Jako, absolutně. Tohleto, to je jako, to je fakt jako nebožný, že by to takhle mohlo vypadat, jo. Jakože na PCčkách koukám, OK, to ještě dokážu sežrat nějakým způsobem, jakože to, ale tohle nemohlo být prostě renderovaný v reálném čase, jako to prostě, to se nedá. Jako možná za dva roky, jo, jako to by to mohlo být renderovaný v reálném čase, ale teďka si fakt nemyslím. Vypadalo to úžasně, jo, jakože to bylo fakt jako takový to, jako to, co se snaží ukazovat film, že jo, když tam byl ten záběr na tu ulici nejdřív z začátku, jak jsem fakt jako pochyboval, jestli neukazujou film, že jo. Asi jsem nepustil špatný trailer, ano. To já taky ale poškám si jako, do prdele, to jsem to pustil. Ale fakt jako nevěřím tomu. Já osobně strašně moc doufám v to, že to bude víc open world než jednička, protože tam věc třeba, co mi vadila, spousta míst úplně vypadalo, že si říkali o to, že to chce prozkoumat nebo jít tam něco, a prostě není to nějak možný, jo, že by to mohlo mít víc možností. A třeba právě ten trailer ukazoval, jako jak tam lezli, já nevím, po těch jeřábech a po podobných blbostech, tak právě doufám, že to bude reálně možný v té hře a že to bude působit tak jako, že člověk tam fakt je v tom městě a ne, že tam jsou neviditelný zdi všude. A to, co na mě i působilo zajímavě, bylo to, že tam byl vlastně ten parkour první osobě, že jo? Nemusíme zdálo jenom myslím, mě. Že jo, myslím, že tam byl. Jo. Tak jako jestli oni chtějí udělat takovej ten GTAčkovej blend, prostě první osoba, anebo třetí osoba, že se člověk může přepínat. To je otázka jako z toho. A jako ty možnosti tam jsou, no. Já jsem zvědavý, jestli příběh podělají úplně stejně, jak podělali ten příběh u toho, že Aiden Pierce, to, já nevím, člověk s osobností toho hrubý mouky, prostě jako nebylo to dobrý. Tady taky musel mluvit jenom tímhle hlasem. Jo, bylo to takové hodně husté. Ale mi se strašně v tomhle traileru líbilo to, jak oni tam jakože vzestup, to je taková ta úplně undergroundová šílená psycho část té hry, kde ti lidi byli fakt jako crazy. Jo, mi se líbí hrozně to zasazení, tady tohle, do takového toho spotku toho kybersvěta. No jakože ten hektivism zase, že jo, prostě takový ten styl. No jasný, to je, já si k tomu budu pouštět toho, jak se jmenuje, Whitey Cracker, který dělá právě rapperský songy o hektivismu. Je takhle. Oblíbený. Zní podobně jak ta hudba u traileru? je to trochu níž, no, jakože. Ale Karol, mám rád jeho hektivistický songy, I'm a pirate a takovýhle věci. Pirate is free. Přesně tak. Takže my jsme tady měli open world hru, která vypadala jako open world. Pojďme se podívat na pěknou open world hru, která... nechci říct. V pohodě, tak ještě počkáme, až se Vedry vrátí. On tam se musel jít spálit své zásoby Watch Dogs. Bohužel, no. Jako každý máme zásoby Watch Dogs. Já tady mám Watch Dogs dvakrát. Máš zběratelku? Tady v Decek edici, ano, a ve Vigilante edici. A já bych se chtěl zeptat, když ta hra jako fakt sakuje diky, je to věc, kde ty si řekneš, tak to jsem si neměl kupovat, nebo ti to je jedno? No jako takhle, no, je to blbý, když ta sběratelka potom stojí 900 a ty se tam dal jako 2600, ale já to prostě beru tím způsobem, že dělám ten unboxing pro ty lidi, takže to má nějakou tu hodnotu v době, kdy to vydám, že jo? Jako samozřejmě já vím o sběratelkách, který můžu kupovat jakoby pozdějc, že bych je mohl prostě koupit mnohem levnějc pozdějc a bylo by to úplně v pohodě, ale říkám, dělám ten obsah to, aby se ty lidi mohli kouknout na to. Takže tak, no. Takže to utratím prachy, no. Je to prdel. No, proč tak na práce ne? Takže Vedr je zpět a my se jdeme podívat na nové rozšíření do GTA Online Further Adventures in Finance and Felony. Ještě než se to načte, hrajete někdo GTA 5 online? Zkusil jsem to, hrál jsem, pár hodinek jsem na tom strávil, nějak mě to jako nechytlo, ale vím, že to je jako hodně populární, až jako jsem byl překvapený. Je hodně populární. Před rokem jsem půjčil svoje GTAčko 4 na PlayStation a ještě jsem ho nedostal zpátky, takže čekám. On už vyšla 5, Martin, já ti nechci kazit jako ideu, ale... 5, sorry! Jdeme na věc! Ale ty s tím svým Watch Dogs 3, já vím. I'm just a wind in the-
hour, right? Takže tohle DLCčko, no respektive DLCčko, je to free rozšíření na GTA 5, přidává endgame obsah v rámci GTA Online samozřejmě. A jde o to, že vy máte rozšířenou vaši crew, dalo by se říct, můžete se stát CEO, můžete být svého asistenta. Hlavně to, co můžete pašovat věci, to znamená elektroniku, lidské srdce, nějaké auto. Prostě čím víc toho přepašujete a nikdo vám to nevezme, tím víc máte peněz a vy finále můžete vést celé město. Není to nádhera? Krásně. Já jsem jako zvědavý, jak to bude teda konkrétně zpracovaný, protože prostě to dává jako samozřejmě, chápu tu myšlenku, že prostě si tam buduje člověk svůj společnost, ale může se mu všechno podělat, že jo, když se mu překazí nějaký velký obchod třeba, ale zvědavý, jak jako, kde konkrétně se bude chodit na ty nápady, co s čím obchodovat, jo, ale vypadá to hodně dobře, za mě pěkně. Mně se líbí právě ten koncept toho, jakože začneš na tom street level, že jo, jakože toho zločinu a potom jdeš do toho zločinu prostě těch velkých bankéřů a tak, že jo, ale co je tam pěkný, tak se mi líbilo to jako one hostile takeover at a time, že jo, jakože ten hostile takeover, já nevím, jak se to překládá do češtiny, ale on to zní tak pěkně, jakože nepřátelský převzetí nebo něco takového, jako to. Ale co to ve své podstatě znamená, je, že vyčkáte na to, kdy je nestabilní nějaká společnost, začnete skupovat rychle akcie a potom, jelikož budete držet velké množství akcí, tak můžete jakoby se hlasovat na CEO nebo jakože zahájit hlasování, aby jako převzalo tu kontrolu někdo jiný. Jo, což je jako, což je tak nejméně GTA věc, co by si mohl dělat. Ne, jo, já si jako, právě říkám, je to vůbec jako, je to věc ze skutečnosti, jo? Přesně tak, tohle to je finanční právnický machinérie, jo, jako to jsou, to je prostě, jako co bych si představil, něco jako nějaký financial monopoly hra, jo, jako financial tycoon nebo něco takovýho, tak to je to, co to vlastně představuje, jo, takže oni tam ukazují střílení a tak a nakonec prostě budeš sedět v té klávesnici, tady prostě takhle grafy, že jo, různě. Excel, vole. Otevřený Excelový tabulky. Ty vole, jo, ještě když takový tenčí akcie odsaď, tak to jo, a tady počkej, porovnávám, jo, dobře, a teď jo, mám to tam všechno. To je paráda, ty vole. To by se mi strašně líbilo, no. Že nakonec možná jako ten zločin nebude tak jako napínavý, víš co, všichni ostatní tam budou střílet na ulicích a ty vlastně budeš plánovat věci v kanclu, jo. Jako fakt si dokážu představit, že nějakým lidem to kompletně pohltí život tohle, jestli to vyjde a bude to fakt propracovaný, tak úplně vidím pár těch lidí, který v tomhle budou chtít být úplně na tom vrcholu. Právě, nevím, jestli tam je to, co říkal Martin, tam je otázka, jestli ten vrchol je jako vrchol jenom třeba jednoho konkrétního serveru, nebo všichni můžou být na tom vrcholu. Právě. Hlavně jak moc to bude stabilní, jo, jestli člověk se tam bude moc udržet, prostě jestli budeš fakt už dominantní a že třeba budeš mít velkou ochranu proti přepadením, jo, a těžko se budeš dobývat, anebo jestli fakt se to může podělat ze chvilky na chvilku a bude se to furt měnit ten žebříček. Nejvíc co, že ve většině případů, že jo, když máš prostě to GTA Online, jo, nakonec máš tak, že když máš koupený nějaký penthouse, když jsi v nějakém tom baráku, tak všichni mají ten samý penthouse, jo, akorát, že vy se nevidíte, že jo, vždycky se to hodí jakože do nový instance toho penthouse, tak jestli to nebude to samý, že jo, já vlastním tenhletem rakodrem, já taky vlastním tenhletem rakodrem, jo, já taky, no víš co, jakože, že nakonec to tam takhle nebude, no, to je můj největší strach a zároveň. Mně se trošku nelíbí ta věc, že Rockstar dělá ty své updaty tak, jakože, jako, já to na jednu stranu chápu, jakože cílí víceméně na to nenáročnější publikum GTAčka, ale mi přijde, že v tom GTAčku online chybí prostě nějaký úplně masivní endgame, za čím by se lidi mohli hnát. A právě tohle si myslel, že to bude, ono už je to venku tady tohle rozšíření, má to být údajně to největší rozšíření, co kdy vyšlo. Ale těžko říct, jestli to bude až takové velké. Líbilo by se mi ten Excel, by se mi tam líbil, bylo by to dobrý. Jako upřímně jeden Excel by tam chyběl. Minimálně. No, tak jako to každému, ale jako to. Já si to se borosím vždycky, když zapnu mobilem Excel tady, ale to jako dobrý. Jsem nedávno viděl nějaké video nebo něco takového právě, no, už jsem, možná se mi to zdálo. Ne, viděl jsi, já jsem taky tohleto, čem to bylo sakra, dobrý, povídám. Čem to bylo, někde to bylo, někde někdo zapl Excel, John Oliver, ne. Jo, John Oliver to byl. Jo, John Oliver. Ano, byl to John Oliver, přesně tak. Tak tam jsme to viděli, to bylo paráda. Byl poslední díl? Poslední díl. Jo, tak ten jsem jediný neviděl. Ten byl dobrý, ten se zrovna na to podívej, stal se královnou.
Takže, to bychom měli další trailer z krku. Máme jich ještě spoustu, ale přeskočíme některé nudné. Teďka něco, co mě osobně strašně minulo, ale hodně lidí na tom de facto úplně šíleně ujíždí a tak dále. A dříve než to zase opravím, tak bych se vás chtěl zeptat, hráli jste hru, která nese název Rock of Ages? Já vím, bohužel ne, no. Viděl jsem jako takhle, abych to na pravou míru. Vím o týře fakt jako docela hodně, ale ne z toho důvodu, že bych jí hrál, ale z toho důvodu, že jsem viděl fakt haldu videí z té hry. A tak to mám se spoustou her prostě, jo. Takže nehrál jsem to, nemám na vlastní kůži otestovanou. Tak to je strašné, já jsem doufal, že někdo z vás to bude hrát. Já jsem na tom metru úplně stejně, úplně stejně mám nakoukáno. V každém případě vychází druhý díl, který se jmenuje Bigger and Bolder. Proč ne? Jdeme na věc. Monty Python. Jo, přesně tak, to je úplně strašné. Ty sireny. To je taková ta nejvíc creepy vypadající hra, která je v mainstreamu snad podle mě. To je skvělý. To je těžce Monty Pythonovský. Je to těžce, já to strašně nemám rád, mě to hrozně trápí, mě se to fakt jako nelíbí. Ne, ale je to zábava, jako musím uznat, že to vypadalo to hodně dobře. A ta dynamika, jak on tam proletěl ti tou hradbou. Herkot, tohle vůbec nevypadá špatně, takže přepneme si to zpátky. Já tady toho kompletně miluji tu tématiku, jo. Mě se strašně líbí tady právě tyhle ty styly těch figurek a myslím si, že jestli se tam přidají jako fakt dobrou porci nových věcí, nových prostě mechanik a čehosi, tak si myslím, že to bude aj úspěšný, jo. Fakt se mi to strašně líbí. Vypadá to příjemně, no. Ten trailer byl i vtipný, jestli se líbí, jak tam je napsali o 40% míň historicky přesný, jo. Hele, jak to bylo v jedničce? Byl tam multiplayer pro 4 lidi, nebo pro 2? Vedry, kde to budeš vědět? Hele, tohle přesně nevím tu informaci, ale viděl jsem maximálně 2. Já jsem viděl maximálně 2 a oni teďka dali 4. To mě zajímalo, jestli to bude jako 4 náhodou proti sobě, nebo jako 2v2, takže vlastně 1v1 zase klasicky. Těžko říct. V každém případě jo, nevypadá to vůbec špatně, jako já bych si to i zahrál na to, jak mě minula jednička. Jo, taky jo. Jako, myslím si, že... Jsem o tom vůbec neslyšel, jako, fakt mi to líto. Jednu dobu to bylo strašně populární na YouTube, to bylo už jako fakt dávno, ale jakože každý to hrál, no. Každý to právě hrál. Martine, ty jsi si byl busy děláním prank callu a tak dále, Mánovi. Já se nekoukám na losy, že jo? Martine, ty tvoje losy. Ano, ale ne, já se nekoukám, co hrajou lidi, no, bohužel, takže asi tak, no. Tak to bys možná měl, aby ti nemíjeli takovéhle krásné hry. Já se koukám jenom na to, když Vedrik hraje, víš co, Hearthstone a přitom nadává na Ikra. To je, já prakticky nic jiného nedělám ani, takže... Přesně, no. Všichni by ti to věřili. Kariéra. No. Typický. Tak, máme tady ještě pár dalších trailerů, ale už se blížíme ke smutnému konci, což je takové trošičku depresivní, ale to vůbec nevadí. Teďka se podíváme na něco, co bude rozšířeno na letošní E3. Jmenuje se to Horizon Zero Dawn. Viděli jste už trailer na tuhle hru? Jo. Vypadá to fantasticky. Tuším, že na E3 jsem viděl ty trailery. Já jsem tam byl a já jsem na to takhle čuměl, říkám si holy shit, exkluzivka na PS-ko. Byla oznámena sběratelka.
Your whole life you've been searching. And the elders, they've been holding you back. The girl is a curse. She came from nowhere. She is no one. When they told me to raise you, I didn't ask questions. Why am I an outcast? Who was my mother? Always you pushed for answers. Push yourself to the edge. Here in the valley, we may be outcasts, but it's safe. Out there, girl, you'll be lost. You won't know where to turn or who to trust. You'll be chasing a riddle into a wilderness of mysteries. The world of the old ones. What secrets lie buried beneath their crumbling ruins? Why Earth is ours no more. Are worse than not knowing. You can help, or you can get out of my way. Then be ready for the darkness. And be careful what you bring to light. Even if you do catch what you're after, how do you know it won't bite? Outcast! You came from nothing. You will die a nothing. I came from somewhere. Identity confirmed. Even if it destroys me, I will see this through. Crucifix. Ale to... Teď. Já jsem o tomhle tom prohlašoval, když to právě jakože, když ukázali ty první trailery, tak já jsem říkal, že si myslím, že to bude do nějaký míry jakože úspěšný, nebo jako si myslím, že ten příběh bude dobrý, pokud to právě bude o tom, že se tam najednou zjistí, že to je, jakože se budete dozvídat o tom, jak ten svět ušel to, a jakože tam bude nějaká velká jako dobrý odhalení. A jako fakt to záleží na tom dobrém odhalení, jo. Jakože mám pocit, že mě to může, že to má velký potenciál k tomu, aby mě to zklamalo, když to odhalení bude super nudný. Bude vypadat to, mi se jako strašně líbí ten to zasazení, ten, jak jsou tam ty dinosauři, jak jsou prostě takový mechaničtí a oni si z nich berou ty trofeje nebo něco a vypadá to prostě hrozně roboticky. To je úplně fantazie. A kdyby to ale víš jako co? No, povídej. Povídej. Já jsem chtěl říct, jakože hrozně se mi líbí, že to je prostě nějaký evidentně postapokalyptický svět a že ta hlavní hrdinka bude, řekněme, nějaká pokrevní linie někoho, kdo byl důležitý a prostě pak se dostane zpátky do toho funkčního. I to je kurňa. Kde se kupuje PS4, protože já potřebuji tak dvě na tady tohle. Ale to, já jsem k tomuhle chtěl říct, jako několik věcí. První věc je ta, jestli jsem to jenom já, nebo to připadá jenom mně, anebo hry na PlayStationa, když tam je ta malá holka, tak vypadá vždycky úplně stejně a má úplně stejný obličej. Tak to nevím. Všimli, jo, že to je vždycky, jo, vezmeme tu holku číslo 3. Oni mají jenom jeden model, oni jiný neberou. Jo, to je pravda, no, ten upgradeovali, no, ale... A další věc, co mě přišlo zajímavá, je, že všichni jsou tam oblečený kožichách a v zvířecí kůži. Já jsem neviděl jediný zvíře. To je nějaký podvod tady tohle. Že by to jo, že by člověk předpokládal, že když jako oni tam mají ty roboty jako zvířata, že by měli být oblečený ve svých podstatě jako v kusech, jako že by měli vlastně mít high-tech armory do určitý míry, nebo jakože aspoň, aby to vypadalo jako nějak to, jako to. Tam, podle mě, a oni jsou zasazený do lore. A oni jsou ve zvířecí kůži a prostě to, a v kožešinách. Zvláštní. Jako dobrý, ty jsi na něco takhle přišel, už jim píšu, kdo to vyvíjí, kurňa, nějaká amatéři, nějaká, ani to nepíšu, PS4 to vyvíjí, no už jim tam jdu napsat. Ne, ale jakože vypadá to dobře, my jsme loni na E3 viděli, jak
už to asi bude embargované. Jako ona zabíjela právě jednoho z těch velkých dinosaurů. To byl Čávro, to jsem neviděl já. Jo, jo, aha, tak v tom případě to nebudu mluvit, já jsem nevěděl, jestli to bylo veřejné. Ale prostě, a tak o tom mluvili. Jak ona tím hákem, jak mu stála tu jednu část, jak prostě rozpadá, prostě A podle toho, jak vypadal teďka Nathan Drake čtvrtý, tak já věřím, že to bude vypadat prostě hodně dobře. Krucifix to vypadá hodně dobře. Na PS4. Grafika vypadá krásně a je reálně, jakože že tohle to může být fakt reálná grafika, kterou člověk v té hře potká. To, na to jako, jo, jako, tak super. Jako mě, je tam dobrá stylizace zase, že oni nešli prostě tou jako super realističností, ale spíš tím, jakože ty barvy jsou prostě mnohem víc jako přetažený a tak. A celkově bych řekl, jako udělali to pěkně a fakt věřím, že ta PS4 se dokáže docela v pohodě jako utáhnout. Mě to, ty loadingy možná nebudou taková sranda, ale uvidíme. Já bych tomu i věřil. Takže Horizon Zero Dawn, více se dozvím na E3, já vám tam možná potom řeknu, jestli byste chtěli jako tak jako něco vám tam něco takového říct. Takže a teďka se mrkneme na trailer a ještě tady máme už poslední trailer, to je úplně neuvěřitelně smutné. Podíváme se na poslední trailer, akorát já tady mám ještě práci. Takže pojďme si popovídat o tom, jaký máte vztah vy k jedné takové krásné postavě, která se jmenuje Tarzan. Co vy a Tarzan? Sledovali jste, jako Tarzana zná každý, o tom se nebudeme bavit. Ale jako byl nějaký pořád, nebo byl, já vím, že byl něco kresleného, pak byl jeden film s takovým tím divným týpkem v hlavní roli a to je tak všechno. Ale to, já jsem nejraději měl George of the Jungle. George of the Jungle. Ne, to má parodie na Tarzan. Oh, ok. Tak se podíváme na neparodii, podíváme se na IMAX trailer. Podíváme se na nový trailer, doufám, že je nový. Je to IMAX trailer, ve kterém se podíváme na nového Tarzana. Je nový asi 3 týdny, nebo já ho vidím. Yep, ok. We will never survive. I have done all I can to protect my family. Today, I buried my wife. Now I fear for my child. Rip. To jsem měl utnout, prostě konec. Tak to bylo. Teď stál v té americké zóně. Ale no tak. Příliš brzo, Martine. Jako to první věc, co bych chtěl říct, tak je ta, že když jsem viděl to utíkající stádo, což evidentně vyvolal ten Tarzan, tak jako plus nerv
Jako to. Mě to úplně připomínalo jeden spell z Diabla, co měl Demon Hunter, křičem se to jmenovalo právě Stampede, jo, a všude tam byly ty zvířata. Ale jako post na rafy, jako se nedá. To je jako moc, no. Ježišmarja. To bylo divný, to bylo zvláštní hodně. Já nevím, jestli to je jenom tím trailerem, ale působilo to na mě dost překutně, jak si jako děcko, který vyrůstá tamhle u opic, dokázalo nadělat takovýhle jako významný nepřítele, jo, že, nebo nepřátel, že to je takový, jak ale uvidíme, no, jak ale to bude asi nějak vysvětlený, no. Doufám, no. To ani není ta moje zásadní otázka, jo, tady spíš jde o to, že výzkumy na takzvaných feral childs byly dělaný, víš co, jakože děti, co žili mimo společnost, jako do nějakého věku, a jako nebyly moc přizpůsobivý, jako do společnosti zpátky, ne, neříkej, jo, jako, ten Tarzan vypadá docela jako v pohodě, asi ty opičky byly další. Dobrý na něj, to aspoň pár knížek mu dali a jako udělali dobrou výchovu. Počítač, no, jako. On se to naučil na internetu těch opic. Tohle bylo zvláštní. Jasný. Bylo to, v každém případě chystá se to, hrajou tam, jak jste mohli vidět, pár známých osobností a bytostí, které hodlají vystupovat ve vedlejších či hlavních rolích. No proč ne, jako já úplně, jako že mě by nemohl být Tarzan více fuk, jako fakt. Upřímně. A taky, jako to, jako já. Taký týpek, vole, opičák. Já viděl toho animovaného, to mi stačí jako vrchol Tarzana, to bylo skvělý. Já si myslím, že hrál nějakou hru kdysi dávno, nějakého Tarzana. Ale víš co, to je, já jako nechápu do určitý míry ty studia, jo, jakože prostě, že greenlightnou něco takovýhleho, já si prostě nemyslím, že to bude mít úspěch, a nemyslím si, že jako mohli fakt jako předníst nějaký scénář, že si řekli jako, že oni se to prostě snaží prodat na nějaký značce toho, že jako všichni budou vědět prostě Tarzana, jako všichni budou znát, a že je to blbost, že to akorát remakeu furt to samý ve své podstatě, že jako snad to nějaký v 80. byl minimálně asi tak nejkvalitnější Tarzanovský film, co já vím, jako že byl to, a zbytek nemá smysl nějak už řešit, ale taky to věc, která se dělá furt do zblbnutí, a tohle to zase zapadne, to se svým CGI, se vším to. Právě, jako to. Žijeme v době remakeů právě těchto starých věcí, tak jsme s tím nějak musíme smířit a hold, co se dá dělat. No jakože, jak říkám, já jsem vysloveně nějak potom netoužil, ale tak. Tyvo, Martina se s tebou pohnul, okay, tak tohle okno nesmím otevřít, dobře, píšu si. S tímhle oknem nesmím hýbat, tohle okno nesmím ukázat. Takže, já myslím, že jsme se na všechny trailery podívali, asi nám měl ještě dva, ale ty stojí za nic, takže ty si necháme vzhledem k tomu, že máme celkem solidní čas. A půjdeme na Starak novinky, oh shit. Vzhledem k tomu, že jsem připravoval trailery a aby nám podcast dneska fungoval tak dobře, tak tady máme jenom kratičkou část tady tohohle, po které bude pauza. A když už něco, tak by to byly rotoviny, jo? Rotoviny, a to by byly sterakoviny. Sterakoviny, to je fajn, to zní nějaké kraviny. Tohle bude fajn. V každém případě, potom bude krátká pauzička, tak si skočte na záchod všichni, včetně vás dvou. A pak se vrátíme a půjdeme na věc. Takže, co se událo za poslední dobu v herním světě? To asi tušíte, ale začaly obrovské letní výprodeje na GOG, obrovské slevy bez DRM ochrany, je tam Zaklínač a tak dále, takže pokud máte účet na GOG a máte rádi hry bez nějakých stupidních ochran a za celkem hodně dobré ceny, tak se právě teďka mrkněte. Já bych chtěl se ptat, kdo z vás aktivně používá GOG? Fuck off, neslyším hr, koukám na hry. Kouká na GOG, dobře, takže tohle berme jako odpověď. Já si myslím, že... Já to nepoužívám, no, aktivně, to je ten problém, já jsem fakt o tom nevěděl, že jsou nějaký... To je přesně ono, já taky mám GOG účet a všecko fajn, ale prostě nepoužívám aktivně, což by možná chtělo. Jdeme dál, Martine, ty novinka týkající se tebe, pane bože. Martin hrál tak moc dobře, že se chystají Overwatch úpravy, D.Va dostane buff a McCree dostane nerf. Což je strašně zvláštní, že zrovna tyhle dva hrdiny, McCreeho chápu, že dostane nerf, D.Va buff, no budíš, ale prostě co taková hrdinka jako Zarya, Zenyatta a tak dále, ti, kteří by seriózně potřebovali buff, za které se nedá dát play of the game, za které se nedá víceméně pořádně hrát, nechám na vás. Martine, komu bys dal nerf? Vedry, hraješ Overwatch? Nehraju Overwatch, ale jako viděl jsem, že obecně stížnosti byly... A teď si nezmím vzpomenout na jméno, Widowmaker? Na Widowmaker? Že by potřebovala nerf, ale nevím, jestli je to reálně uplatnitelný, no. Ne, ona je to, ona prostě už jenom to, že ona má prostě ta její zbraň, co, že ta sniperka, která docela solidně snipří za vteřinu, je plně nabitá na výstřel, jakože na ten silnej, a to, že je to automatická puška ve chvíli, kdy ji nepoužívá jako sniperku, no, tak to je docela jako docela dobrá zbraň, to, že je pohyblivá a dokáže, jo, ona je silná, no, ale jako
lidi hlavně řvali o Bastionu, že no, potřebuje nerf. Ano. A od té doby, a jako všichni ho řvali. A jako já jsem ho nevěděl snad, že by ho někdo hrál skoro. Jo. Jak byla ta beta, tak prostě aha, každý play of the game Bastion. Teďka, když to bylo full, tak oni ho podle mě nějak lehce tweakli. A už je to OK. Mně se líbí, jak já píšu do chatu jako detail. Moment. Steragdar je prostě nejlepší. Tak, okay, můžu pokračovat. Jdeme dál, máme tady další rakovinky malinkaté. Chystá se remaster Skyrimu, Bethesda oznamuje velké věci na letošní E3 a upřímně remaster Skyrimu, hra vyšla 11.11.2011, to se lehce pamatuje. Co vy a remaster Skyrimu, myslíte, že to je třeba, nebo myslíte si, že moderská komunita je natolik aktivní, že to vůbec není třeba? Ale moderská komunita je super, určitě, ale já bych jako preferoval tebe, jako OK, ten Skyrim fakt, možná jsem nějaký divný nebo tak, ale já bych ho klidně bral jako remasternýho a hlavně, aby remasternuli sběratelku, to je ta důležitá věc. To snad není pravda, jako já si myslím, že to není třeba, viděli jste, nedávno zase na Redditu byl prostě úplně ultra HD obrázky z hratelného Skyrimu, které vypadaly do prčic dobře. Jo, není třeba. Ale jako, viděl jsi, kolik musíš nainstalovat těch modů. Je jo, pravda, že to vyžaduje asi 20 minut, no, to je pravda. To znamená, že jako 20. Jako já jsem hlavně z toho vytvoříš jako fakt takový jako zajímavý mes, no, jako vytvoříš z toho takový zátěžový test pro tvé ramky. Bych řekl, že aj ti vývojáři Skyrimu, kteří teda budou vydávat ten remaster, hodně pracují jako na tom s těma moderama, ne? Protože oni se hodně věcí inspirovali od nich, mám pocit. Myslím, že jo, ale nejsem si úplně upřímně řečeno, já nesleduju, jak to Bethesda dělá, já sleduju, jak Valve dělá s moderama, tam to byl trošku fail, ale proč sakra práce ne? Jako já bych si to zahrál, protože Skyrim je prostě dobrá hra. Myslím, že co se týče Steam releaseu, tak je to dokonce nejlépe hodnocená hra na Steamu od Bethesdy. Myslím, jak naposledy, co jsem koukal, měl nějak 94% oproti Falloutu, který měl pod 90% přehledem. Takže jako Skyrim je srdcovka spousty lidí během krátké doby, takže remaster je podle mě, když už se kurňa dělá remaster Tarzana, já si koupím klidně Skyrim místo toho lísku do kina. Proč to donutí spoustu lidí do toho spadnout, jo, už to vidím. Jo. Obávám se, že budu mezi nima. Tak. Tam je spousta takových zákoutí, kam se můžeš schovat, ať questu, které si nedělal. No. Je to v háji, no, tohle se tam bojím. Jako toho obsahu tam je neskutečně moc. Ty strategie na tom GOGu, to je něco, jo. Když se bavíš o GOGu, tak na GOGu je 50% sleva na Zaklínače 3, což mě vede k další novince. A to je karetní hra Gwent, není to Gwent? Je to Gwent nebo Gwent? Gwent, no. Gwent, proč jsem si tu napsal Gwent? Jako já taky jako nevím, já totiž, co je to, Gwent je napsaný, jo. Gwent, ale tahle karetní hra se pravděpodobně dočká vlastního standalone vydání. Těší se to neuvěřitelné popularitě a údajně CD Projekt Red teďka chystá nový typ videoherního formátu, který dosud nedělali a lidi spekulují, že by to mohlo být seriózně na ferovku vydané kartičky nějakým způsobem, ať už to digitálně jako třeba Hearthstone, nebo papírově jako Magic the Gathering kartičky. Což by bylo podle mě zajímavé, protože já jsem Gwent v Zaklínačovi zapl jednou a tím končím. Ale to je věc, jestli by to šlo, řekněme, proti takhle. Ten problém, co mi říkala ta kamarádka o tom, která prej jako hraje Zaklínače pro to, aby hrála Gwent, tak já říkala, že jako strategie, který může zkoušet na AIčko, že by v životě nemohla udělat na lidi, protože by jí to prokoukli hnedka. Mm. Jakože to. Takže je tam, ta věc je ta, že kdybych k tomu udělal nějakou solidní, jako takhle, kdybych k tomu udělal ten multiplayer, asi jakože hra by to fungovala jako Hearthstoneově, to by fakt mohli, to bych se možná na to i kouknul, jestli bych to začal možná hrát, to, že na Hearthstone mám takový ten pocit, jakože to už uplula ta loď dávno, jako daleko. To jsme dva teda, ne? Už to nechci jako nic to, možná. Přidám se i přesto, že jako bych neměl, tak jo. No bys neměl teda, no. Ale jakože, co ty Vedry jako znalec karetních her chystal? Jakože, byl bys ochotný se pustit do tohohle? No určitě bych to zkusil, to můžu říct jistotou. Já právě jenom jsem ten Gwent v tom Zaklínačovi hrál tak fakt jako dvakrát, třikrát a právě jsem říkal, tak to není moc jako, z těch pár her jsem chytil takový pocit, že tam není zas tak velký počet možností, co dělat. Mm-hmm. A to právě si myslím, že není úplně pravda, ano, že bych do toho musel proniknout a vědět, o čem ta hra doopravdy je, kde jsou ty strategie, co se tam jakoby mění u jednotlivých balíčků a podobně, abych jako mohl zhodnotit, jestli se to bude dát aplikovat do normální hry, takže fakt těžko říct, jo. Uvidíme, jako, jestli to plánuju vydat, tak prostě zjistíme, jaký to je ještě. Pojď, dáme to. Když jsme u těchto karetních her, Vetry, zkoušel si tu novou karetní hru Duelist?
Jo, Duelist na tom, jako mám, měl jsem tam pár desítek hodin, primárně teda se přiznám kvůli tomu, že jsem to měl sponzorovaný, asi bych to sám nehrál, kdyby jako na to nepřišlo, ale ta hra má extrémní potenciál pro lidi, kteří jako fakt potřebují nějakou zátěž na mozek. Ta hra je strašně těžká, jo, že to je fakt opravdu skill-based hra a že když v té hře chceš být úplně ten nejlepší, tak můžeš, ale musíš se strašně snažit. Když to v Hearthstoneu, už na těch nejvyšších levelech to rozhoduje hlavně RNG, tak tady prostě ta hra jako má obrovský potenciál prostě na jako play šílený, no. No, tak to je jakože, já jakožto absolutní antitalent na karetní hry, tak mě tyhle třeba Duelist strašně zajímal. No nevadí, a teďka tady máme poslední novinku. Třetí sezóna The Walking Dead dorazí už tenhle podzim, bude vycházet hodně podobně, podobně době jako Batman. Hráli jste Walking Dead? Ne. Já jsem hrál jedničku, bylo to super, dvojku, proplulo to kolem mě a trojka mě vůbec nezajímá. No, já taky, já jsem hrál jedničku, ta byla super a dvojku mám koupenou, no, jako. A já jsem, to je ještě to nejhorší, že já jsem ji koupil vyloženě jako v době, kdy vyšla, jako to All Seasons. Jsem si říkal, jo, to si zahraju a nezahrál jsem si to, no. Teďka toho docela letu. Já jsem na tom úplně stejně, prosím, mě už tohleto. Takže dáme si malinkatou pauzu, já teďka nemůžu utéct, já musím pustit. Já jsem právě čekal, já jsem co uděláš, utéct, a já vlastně nemůžu. Dobře, tak já neuteču, no, tak musí utéct někdo z vás, no, tak jako já nevím, a já to se. No já těžko, že jo, takže. Tak, počkej, já nechám pak pointa. OK, hele, to je takový running joke, že vždycky Sterak utíká před tím, než začne pauza. Okay. Takže teďka se jakoby připrav do útěku a udělej to. Takže dáme si reklamní pauzičku. Ano, dáme si reklamu, a teďka už. Ale jak to mám asi stihnout, hele, to mě, jako bych musel být rychlejší než světlo, to nedám. Já myslím, von, ať Vedry jako stíhá, víš co? Tak Vedry, tak já, Vedry, no. Takže já teďka dopustit reklamu. Řekne, dáme si reklamní pauzičku. Přesně, no, on se tam zabil. Minus Vedry, jdeme na reklamu, zajděte si pro pití a hned jsme zpátky. Sterák to nepustil. Takže dámstvo a panstvo jsme zpět. Co jsi to tady, Martine, říkal? Co jsi to tady pomlouval, že jsem to nepustil? Mně se seklo OBSko jenom, to bylo v pořádku, to bylo nejhorších 15 dní mého života. Říkám si, tyhle, tak teď to je v prdeli, teď já spadl stream, nezáznam bude na dva díly, potom tohle tamto. Naštěstí se to rozjelo a jsme tady zpátky. S hlavním tématem, já nemám Tatranku, cítím se prostě ochuzený. Dobrý téma. To si úplně povídat, já taky nemám Tatranku. Já tady mám lepidlo, jako to je super. Taky se to dá jíst, všechno ale stejný. To by se dostal trošku do jiných částí, bych řekl. To znamená, máme tady hlavní téma, což jsou lore herních světů, univerza a tak dále. A já myslím, že bylo by absolutně nejvíc fair, aby jsme se nejdříve pobavili o tom univerzu. Jenom teďka,
To je úplně, úplně mimo, jenom to já jsem chtěl říct, jak jsem říkal, že to je vysoce toxický, ne, že to není toxický, tak mě to jenom připomnělo, že co to mě strašně baví teďka, protože já jezdím na, na různé akce a teďka rodiče mě říkali, ať si podepíšu někomu na ruku, už co, jako jejich dítku. Já jsem se podepsal na ruku tomu dítku a pak jsem vzal to a jako vysoce toxické, to se bude rakovinu. A tak jako... když to chtějí, no. A tak jako, a tak jako... jsou to rodiče, víš, co dospělí a tak dále. Takže krom toho, že Martin rozdává rakovinu, tak včera rozdával i lístky do odpadkových košů. My jsme totiž, já myslím, že je fér začít s herním světem a s univerzem, které by mělo být nám všem blízké, a to je univerzum Warcraftu. Protože my jsme včera byli na Warcraft filmu, ze začátku se budeme bavit bez spoilerů. A jakmile přijde spoiler ruka, která bude evidentně tahle, protože ta druhá nejde vidět, tak všichni, kteří by o tom Warcraft filmu nechtěli vědět, to budou malé spoilery. Nechtěli vědět, co budete potřebovat, tak si jenom sundejte sluchátka a jakmile padne ruka dolů, tak můžete. Ve finále ještě nutné říct tu krásnou předehru, když Martin rozlil na celý McDonald's na floře svoji Coca-Colu a pak vyhodil svoje lístky do odpadkového koše a museli jsme je tam lovit. True story, a bylo to neuvěřitelně pro mě takové... jako... přesvíkal, jako... Ptf. Hele, tak si povíme, jak to teda bylo, jo? Představte si tu situaci, že Sterak, který je velice hodný člověk, tak mi šel pomoct s mým tácem, jo, na kterém byla kola. Já jim to takhle podávám a v tu chvíli mu to podám a spadlo to na zem. Ty jsi to totiž podával to, tím pitím zpátky k sobě a pak jsi to nějak blbě pustil a chlustlo to na zem. Jasně. A Sterak je taky strašně hodnej, že za mě odklízel tác, na který jsem si nechal lístek, takže mi vyhodil lístky jako mé, jo. Já to jdu vyhodit, že... jsem měl lístky. Takže jo, jako ano, je to všechno moje chyba, není to vůbec chyba Steraka nebo něco takovýho. Že jsem musel prohrabovat v koši, abych jako našel lístky, ale v pohodě, jako. Tam vole ty zbytky burgerů a radolky a Martin, to nechci, ale ty tady jsou ty lístky. To bylo tak kvalitní. Jako samozřejmě, jsem na to přišel velice rychle, takže to bylo hnedka na vrchu, že jsem tam vzal z tího obálce. Ale bylo to intenzivní. Ano, co znám, to bylo to... Byla to zábava, no, byla to zábava, ale tak tam bychom se nějak dostali dovnitř, nebo já bych se dostal dovnitř. Ale kvůli tomu, že Sterak a Detain byli přihozený a list lidí, co tam mají jít, jako velice pozdě, díky mně samozřejmě, to je to důležité zdůraznit, aspoň, že já jsem jako se zasloužil, aby tam vůbec byli, ano. Tak jako byli v první řadě, byli jsme vyloženi natlačený a plátnu, a já solidárně jsem šel s nima, jo, jakože do první řady, jenom abych jako, aby nebyli sami, abych je mohl držet za ručičky, když se budou cítit špatně a tak. Je to tak, Martin vzal kulku za tým a všichni jsme seděli prostě takhle a úplně, to je on, to nejde vidět, když se díváte na plátno takhle, tak to úplně nebylo ideální, ale na druhou stranu, to 3Dčko taky nebylo úplně cool z tohohle úhlu, zvuky byly jako OK, ale ten film, jak se vám líbil film? No vedrech. Já jsem o tom teda už hodně mluvil předtím, ale to tady lidi neslyšeli. Za mě, jako kdybych měl hodit třeba nějaký číslo z hlediska hodnocení, tak pro mě to bylo třeba takových 90%. A prostě, kdybych to hodnotil naprosto objektivně, tak třeba těch 70%, ale protože jsem zarytej fanoušek Warcraftu, tak dám těch 90%, jo, protože tak to působilo na mě. Každopádně, pokud jakoby třeba byl někdo vyděšený tím, jak v zahraničí házeli Rotten Tomatoes, úplně strašný hodnocení, tak si myslím, že se nemáte čeho bát. Prostě film je to fakt skvělej, udělaný dobře, jsou tam fakt malinký neschody třeba s lorem originálním, s předlohou, ale to prostě nešlo udělat jinak, jo. Já věřím tomu, že prostě scenáristi měli fakt těžkou práci, aby v takhle krátkém filmu jako představili ale tolik věcí. No. Amen, ale já jsem chtěl říct, jako z mýho hlediska, já říkám, já chápu, proč to mělo nějakou tu kritiku na základě toho, že ten film nemá začátek a nemá konec. Mm-hmm. Jako, že to je vyloženě, že to je tak, my jsme tam seděli, že skončil ten film, jako se Starakem a Starak říkal, tyjo, možná když budeme čekat dostatečně dlouho, tak pustí druhý díl. 3 roky, no. tak 3 roky, no. Jako bylo to, je pravda, já fakt si umím představit, že to bylo matoucí, a jak jsem říkal, prostě ten film bych chtěl podle mě protáhnout na nějakých 30-40 minut. Nějaký director's cut by tam úplně krásně bodnul, protože tam bylo spousta takových úplně zbytečných skoků, kde, vlastně tak asi už se z tohohle dostali a už jsou tady. A kdyby tohle vyšlo, tak by ten film byl jako prostě, já jsem jako Vedry to řekl tak, že už myslím není třeba co dodávat, já taky jako zarytý fanoušek se pohybuju u 9, 10, protože ten film byl prostě top. Já bych si strašně rád pustil teďka soundtrack, jak to u podcastu dělám, ale teďka nemůžu, protože byste to slyšeli vy, ale jako i soundtrack byl výborný, skládal to týpek, co skládal Hru o trůny, film režíroval týpek, který jsem věřil, že to dokáže, akorát mi přišel, že ten Travis Fimmel,
zloděj, že tam přišel, jakože že byl trošku až moc takový koky. Jako, že už byl takový trošku moc, jako... To byl... Koho hrál? Lothara hrál. Lothara, jo, no, jo, to jsem právě stejný pocit, jsme se o tom bavili s Herdinem, že on říkal, že úplně přesně má pocit, jak kdyby z toho ten herec měl srandu z té role, jo, že prostě to tak jako nebral vážně. A jo, bylo takový zvláštní, ale přišel mi sympatický v tom filmu. Jo, bylo to jakože casting jako... super. Ne, ta super věc byla fakt ta, jakože, že to mělo to ten feel Warcraftu, jako docela zásadní. Ačkoliv bych přesně těch věcí, které já jsem se bál, nějakým stvárnění nějakých těch, tak to tam nebylo, jakože, že věci, co mě se nelíbí v Warcraftu, nebyly, věci, co se mě líbí, tam byly. Co tam třeba nebylo? Takže to, já tohle bude zní blbě, ale že zachovali majestátnost a tu řekněme, ohromnost té architektury, jo? Jakože prostě tu komiksovou takovou architekturu toho, ale zároveň ty armory byly takový střídný a jakože seděli, jakože prostě, jo, tohle to by člověk možná fakt nosil v tom boji. Yep. Jo, že to nebylo takový to jako vánoční stromeček, jak kolikrát armory prostě ve WoWku a ve Warcraftu obecně bývají. Takže se mi prostě líbilo. Když narážíš na ty armory, tak já jsem tam byl úplně strašně jako odpálený z toho armoru toho krále Layna. To bylo úžasný, to jako fakt. To strašně krásný efekt a fakt jako reálně, přesně jak jsi říkal, že by to i teoreticky jako král mohl nosit, no. Já jsem právě tady několikrát na podcastu říkal, že mám fakt sakra práce strach, protože podle těch trailerů, které nebyly úplně dobře ozvučené a nebyly to úplně, že mám fakt strach, že ty zbroje vypadaly retardovaně, že to prostě vypadalo z papíru, vybavili jsme si, že to vypadá jako cosplayeři. A musím říct, že ani jeden moment v tom filmu mi nepřipadal stejně, ty zbroje prostě byly ze železa, byly pevné jako prase, já jsem tomu věřil a toho týpka to ochránilo, nechápu, proč ten šíp prošel, počkej, šíp tam nikdo neměl, palice nebo tak něco, prostě jako fakt bylo to železo, byla to ocel a bylo to pevné a moje všechny obavy v tomhle směru byly pryč. Ten právě, že orkové používali vlastně zbraně, které jsou proti, co tam mohli jít, prakticky nahý. Nahatí, no, protože to má counter, ty vole, nerf. Protože, no, jako když používají toho tupý zbraně, no, tak jako s arborem, toho plejtem, se moc ne to, no. To asi moc, zvlášť tou silou, jakou, kterou tam házeli do nich. Asi další a věc, jako fakt... tam, no, pokračuj, dořekni. Ne, tě. Já jsem chtěl právě mluvit o těch kouzlech, který hodně lidí předem. No, chtěl jsi o tom mluvit ty? Ne, mluv o tom, ne, ty kouzla. Ty kouzla byly fakt jako parádní, no. Právě, přesně, jako, reálně to vypadalo jako, že to jsou fakt kouzla z Warcraftu, často je tam nějaký třeba člověk poznal, jo, ne, že by jich tam bylo nějak extra moc, jo, ale působili ne přehnaně, jo, že jsem čekal, že tam budou nějaký přehnaný efekty prostě u těch kouzel, a přitom jich bylo tak akorát a zároveň to bylo poznat, že je to fakt kouzlo. To ozvučení a mně se strašně líbilo prostě to, že fakt jako ty magičové, prostě ty, co ovládají tu, jakože ty kouzla, což nebylo tam moc, řekněme, neviděli jsme zase tolik jakože magičů tam, tak to je jako fakt je vidět, že to jsou jako velký badassové. Jo, přesně jako, tak. Že to, to je o tom, jakože že on, no jako to už bych možná spoileroval do nějaký míry, ale prostě ta síla tam byla vidět, že ty kouzla hlavně měly svůj důraz. Jak se mi strašně líbilo, že to nebylo takový jakože prásk a ork umře, ale že cítil tu sílu prostě toho nárazu a všech těch věcí. Ozvučení těch kouzel bylo superový, no. Nádherný, tělo. A hlavně, víte, co jsem dělal teďka poslední, dobře, kecám, ale hledal jsem to. Vokální to, co říkal co říkali ti mágové, jak oni kouzlili. Prostě to, co, protože to znělo tak strašně dobře a já fakt jako chci běhat po bytě a prostě ukazovat do zdi do prázdna a řvát tyhle věci. Ale nikde to tady není, ani na Redditu. To je přesně, já jsem včera totiž, jak jsem natáčel si video jen tak jako prostě kanál normálně a potom jsem natáčel video právě s tím, že jsem dělal nějaký jakože magický věci, tyhle ty pohyby a hledal jsem si taky, jakože jsem hledal Words of Power, Warcraft a takovýhle věci a nebyl jsem schopný najít jediný Words of Power, jako nějakých prostě tyhle ty citace, tak jsem nakonec to udělal jakože mlčící a teďka tady pracuju si na efektech jen tak jako pro srandu, to je, jakože ty efekty se mi strašně líbily a snažím se nějak duplikovat. Jo, jakože to fakt, jakože tam, jako hledal bych, hlavně co se mi líbilo, byla tam miliarda easter eggů prostě ze začátku, to jako není až taková, prostě třeba už jen ty lokace, prostě jdeš tam a Stormwind a ty řekni, ty vole, Trade District, hele, tam je ta katedrála, tam jsme skákali ještě, když nebyl ten Dream, a pak ty vole, hele, ten Evil Forest, to musí být Tower of Azora a tam a tohle, prostě fakt jakože, já jsem úplně z jednoho, protože jsem byl v debilním úhlu, ale z jednoho rohu jsem do druhého a říkám si, co je tady, Lion's Pride Inn, prostě úplně,
Já se tak těším na dvojku a jestli mi někdo řekne, že nebude, tak budu moc smutný. Já fakt dobrý. To by bylo strašně divný, kdyby nebyla. Já se jako bojím se, že ono to nevypadalo, že to má nějaký ohromný úspěch, jako ty otevření. No, dneska na Redditu bylo, že v Číně překonala prodeje, nebo ten první den Fast and Furious 7. To je právě to, že jo, ta Čína to jako zachrání, samozřejmě, to vidíme všichni, jako že Čína naštěstí, jako Warcraft, to tam se nemusíme bát, no, je to. Já strašně doufám, jako tam je strašně moc jako příběhů, který ještě oni můžou udělat. Který by strašně dobře se dali zpracovat a bylo by to koukatelný. Já bych chtěl jenom říct, jakože spoilery bychom vůbec neměli, jakože v žádném případě neměli jmenovat, protože to nikdo neměl šanci vidět, takže... Za A to neměl nikdo šanci vidět, ale zase na druhou stranu ten příběh jako není jako nějaká žádná novinka, že jo? No, je to... Ano, je. Ale přece jenom ne každý ho zná, že jo? Protože to je film pro veřejnost, takže spousta lidí nezná ty příběhy Warcraftu detailně, no. Jo. Tak, jako je to nespoilerovatelný tím a nemyslím si, jako, že to je i velký jako do spoilerů tím způsobem, jako, že by teďka si by zkazil film, když vím, že se stalo tohleto a celou dobu to budu čekat. Taky ne. Takhle řekl, no. Jako, tam... je to o těch situacích, je to o těch vývoji těch hrdinů a jako, je to dobře udělaný, fakt se mi to líbilo. A samozřejmě myslete si pro jistotu, že to je sračka, ať na to jdete s takovým tím lepším, s tím skepticismem, protože tak jsme na to šli my. Ne, nešli. Jako realisticky bychom začali ječet se Starkem ve chvíli, se objevil Warcraft napsaný na plátě. Jak dva idioti. To bylo ale strašně hezký, jo. To působilo, jak tam bylo to logo Blizzardu udělaný, úplně ty krystalky. Já jsem byl teda poprvé, když jsme byli v IMAXu, tak já jsem tam byl poprvé úplně jako v životě. Taky. A to jako na mě mělo ještě dvojnásobný efekt. Jsem rád, že jsem to viděl takhle poprvé. A ještě jak jsem tam na začátku mluvil třeba o těch, jak se to trošku rozchází od toho loru, tak to byly třeba věci, u kterých jsem nechápal ani proč. Jako nějaký říkat nebudu samozřejmě kvůli těm spoilerům, ale třeba ta věc, což už se dá dočíst, kde jakože byl problém s Dalaranem. Že Dalaran v tom filmu lítá a přitom jako v předloze ještě se vůbec nestaly ty události, kvůli kterým by lítal, jo. A to je třeba věc, kterou jsem jako ani nechápal. Asi to bylo kvůli tomu, že prostě jo, hráči znají Dalaran jako lítací město, tak ho tam dáme jako lítací město, aby každý věděl, že jde o tohle město, jo. Ale bylo to trošku zvláštní, no. Tak. Tímhle jsme chtěli vysloveně jako podpořit vaši touhu tam mít a zahnat váš strach, protože tohle je dobrý. Takže ale pojďme se popovídat o těch lorech. Dneska jsme tady o to, aby jsme si popovídali o lorech, o univerzích, když jsme začali s Warcraftem. Tak co je takový váš oblíbený highlight tady tohle? Co se vám líbí na Warcraftu, nebo co se vám naopak nelíbí? Kdo se vám líbí, proč se vám líbí, kdo má zelené vlasy a tak dále. Jedna z těch otázek není jako ty ostatní. je dobrý. Kdo má zelený vlasy, to je zajímavá otázka. Ale jako já vždycky mám rád takový ty jako anti-heroes, jo, to je můj to, takže jako Illidan byl můj oblíbený charakter, protože prostě z mý perspektivy třeba, že jo, ta démoní síla a všechny tyhle ty věci, tak to je prostě ten způsob, jak by se měly věci řešit, že jo. Když jako využít sílu svého nepřítele proti nepříteli, že jo. To já jsem nikdy nechápal, proč právě tohle to nedělají, protože to koruptuje. Ale v tomhle je problém, že ty pro tebe je nepřítel úplně každý. Tenhle moment je ano. To je ta věc, že ta démoní síla udělá zároveň to, že ty sice využíváš samozřejmě sílu svého nepřítele, ale nepřítel je každý, na koho ukážeš, i když je to bezdůvodný. Ale ne, já bych řekl, že Illidan to docela dobře kontroloval svýho času, on byl vyloženě uvězněný jenom za to, že to, jako takhle, on udělal totiž své hovadiny už v době, kdy ještě nebyl posedlý ani tou démoní sílou, jo, jako, to v tu dobu ještě. No, takže tak. Ban na 10 000 let jako celkem na nic, no, upřímně řečeno. Trošku možná mohli trošičku mírnější. Co je tvůj highlight, Vovka, z Warcraftu? Já se tady teďko naštu Martina, ale můj oblíbenec je Malfurion, jo. To je frajer. Strašně zbožňuji jeho příběh. A pro mě, já nevím, já jsem taky vždycky byl ve film, jako v různých univerzech, vždycky pro takový ty antagonisty, který jako se tam dostali k té síle takovým zvláštním originálním způsobem. Ale prostě Malfurion, to je takový jako správný dříč pro mě, no. Je dobrý. On ještě... moc políhá na tradice, takovýhle hovadiny. Ty to je super, a zrovna ty druhý tradice, kurňám, Martine. Ale ty za sebou mají strašně krásnou lore právě, přesně ty jako druhý a mě... stromový tradice. Ale to je, víš co, mně se totiž líbí, přesně tady píšou Arthas, jo. A Arthas byl právě úžasný v tom, jakože ta komplexnost toho charakteru, že on se fakt snažil.
On se fakt snažil dělat to, co si myslel, že je nejlepší, a to ho zahubilo. A to je ta krásná věc, že, to se mi líbí, a do určitý míry, jako Leiden takový nebyl, že jo, jemu vždycky šlo o moc. Hmm. Vždycky prostě to byla jeho ta, a chtěl víceméně ochcat démony, že jo, pro ten byl vždycky o úroveň navíc, no. Arthas to jakože on, Arthas to vyloženě udělal, protože chtěl to pomáhat. Což si právě myslím, že právě je mnohem, že to je tam mnohem horší věc, že jo. Prostě, já se to jako nesnáším paladiny právě od Arthase, myslím. Jakože právě ta, ne, protože do určitý míry, jo, že paladinové mi přijdou takový, že ty fanatici do toho, že si neuvědomujou, že prostě věci nejsou tak jednoduchý, jak je prezentujou. Ale to je právě jsou takový sluníčkáři, paladini. To je právě ono, že oni jsou takový strašně, jakože vidí černobíle, no, jako ne vždycky, ale prostě čím víc ten Arthas jako chtěl dělat věci pro dobro a dělal, tak tím podle mě vyšší byl ten pád a ten brutálnější. A já si pamatuju, jak jsem v Warcraftu 3 hrál tu misi, jak jsem měl vypálit ten Stratholm. Ty vole, mi to šlo fakt těžko. To ne, že by to bylo těžká mise, já jsem si říkal, ty vole, to já nechci dělat. To byla těžká mise, ty. A jako byla. S těma lordama nebyla úplně sranda, ale jakože Who's your daddy, nebo jak se jmenuje? Your bane is blown. Ty bastarde. No, ale jakože to bylo pro mě fakt jakože takový intenzivní moment. Mně se třeba můj highlight WoWka není nikdo a nic konkrétní. Mě třeba jakože teďka zabrousím trošičku už jinam, už to není přímo Lord of Warcraftu, ale spíš World of Warcraftu. Mně se prostě líbilo, když jdete de facto kamkoliv a děláte questy, ale tak, že si ty questy čtete. Ono většinou, když jsem to takhle nedělal, tak prostě jo, zabít tohle, donesne prsten, bože. Ale prostě zabít tohle, protože to byl manžel, který udělal tohle. Ten prsten má tuhle sílu, kterou to. A když si to přečteš, tak 90% těch příběhů jsou jakože fakt kvalitní věci. Jakože fakt to prohlubuje ten svět a si říkáš, ty vole, ty máš. A zvlášť, když přijde na nějaký takový ty, ne třeba to, co tady říkáš ty, ale prostě třeba fakt endgame questy, tak ty taky většinou nikdo nečte, jo? A když prostě třeba člověk si přečte questy v Ice Crownu, co dělá, tak tam jako fakt je to hodně propracovaný, najednou to všechno dává smysl a není to jenom takový nudný raid, ale víš, že prostě tady ten boss prostě má takovouhle historii, jo? A tohle, co z něj musíš získat, jo, jako jo, to je pravda, že ta lore tam je mnohem víc propracovaná, než si většina lidí myslí. Přesně tak, pro většinu lidí jsou questy fakt, vezmeš na mapě, máš modrý obdelníček, tam máš jít, tam máš tohle zabít, hotovo. A jako některé questy jsou prostě vyčistí krysy a tak dále, ale prostě spousta jich má takhle. Jak moc jste četli knížky Warcraftu? Ale já vůbec, se musím přiznat, vypadá to, že jsem se konečně trefil. Jako já jsem si to tady tak připravil, tohle mám takovou... Dobrý, trefil jsem se, já jsem si to... Dobrý. Nějaký jsem četl, jo? Jo, jo. Tak to je dobrý, vypadá to. Taková láska taková tohle. A co tam máš, co tam máš? Hele, mám tady všechny série, no, jakože i komiksy tady mám. Prakticky od těch prvních, co jsou... Ono, to ani nevím, jestli to řadit jako série, že jo, ale Válka prastarých. Pak ty jednotlivý věci jako Za temným portálem, Příliv temnoty. Pak tam máš tu sérii Kruh nenávisti a je to tam fakt spousta, Sluneční studna, komiksy a všechno to je strašně dobrý. Sanoval, dobrý, ale to jsem... jsem chtěl, jako projel jsi to, než jsi šel na film, nebo tak jako zkoušel jsi znovu to? Osvěžoval jsi? Ne. Ne? Všechno jsi zpamatoval, jo, takže ne, to neříkám, že to pamatuju, jo. Já jsem většinou, když čtu knížku, tak jsem na ní tak zahloubaný, že často se nedokážu uvědomit ten celkový jako jak zjednodušený příběh, takový to TLDR, jo, že většinou si pamatuju strašný detaily, ale často mi celkový příběh unikne, takže proto možná v nějakých věcech jsem tam jako tápal, no, ale nečetl jsem si to znovu jako před filmem, to ne. Ale já jsem úplně dostal chuť na to. Já jsem se fakt dostal chuť na to. Znovu teďka teď jsem dostal chuť kurně a teď. Končíme podcaster, já si jdu číst Warcraft, já si musím dočíst Studnu věčnosti. Já jsem to nedočetl, já se přiznám. Studna věčnosti. A to bylo takové dobré. No. Mám tendenci to já si zase, polovně. Já musím dodělat ten efekt, jako, že jo. Ten efekt. Jestli někdo najde ten vokální přepis toho, co tam ten Kagdar nebo Mediv nebo nějaký jiný mák říká, tak napište na mail nebo napište někam, já to chci slyšet. Protože jako fakt potřebuju chodit po bytě a řvát. Ale já nedělám si srandu, to je to horší. Nebo je přítelkyně víc ten problém trochu? Já myslím, že ne, ona je zvyklá. Víš co, já jsem takovýhle, že prostě chodím po bytě a mluvím s lidma, kteří neexistují a hele, prožívám to je jenom taková nejsou, takže to je v pohodě. Úplná hovadina, ale já když jsem byl na tom, když jsem byl teďka na YouTube Tour, tak jsem, že byl jsem, čekali jsme na auto s Vadimem a s Atim a někdo něco řekl a já jsem na to jenom zareagoval. Die, die, die. A normálně,
v tu chvíli oba dva se ozvali, to nesnáším. A jsem vůbec nevěděl, že hrajou právě Overwatch, no, kde je tady ta. Takže taky jako mám furt ten decit, jo, říkat nějaký hlášky, jo, jako z toho. Potom jsem šel po OCčku někde tam a tam chlápek prostě v Overwatch mikině, tak jsem šel kolem a řekl jsem, die, die, die. O cože? Tak na mě divně koukal. No. To není dobré, bylo by se stalo Lokena, to ne, ale jakože, jako, jo, tady tenhle, mi se hrozně líbí třeba, jak se právě potkáš někoho ve světě, kde nikdo neví, vidíš zaklínačský medailon a prostě kej si ty vole, tak teďka můžu říct to a tohle, tenhle týbek ví, to je super. No já myslím, že Warcraft jakože, Warcraft zná každý, to jsme, Martin právě si přišel 8 bundu nebo něco, ten týbek se s tím nesere dneska. Warcraft zná každý, co další, já jsem nakousil zaklínače. Vedry, máš nějaké knížky Zaklínače? Ne, Zaklínače, já jsem se začet do prvního dílu a po 20 stránkách mě to strašně jako přestalo bavit úplně, ale evidentně jsem fakt v tomhle tom úplně solo, každýho Zaklínač baví, jo. A hrál jsem hru trojku teda jenom, ne, hrál jsem předchozí díly a ten lore vůbec neznám. Martine? Ale taky vůbec, já jsem vlastně se Zaklínačem jsem se seznámil, až když jsem hrál Dračí doupě, tak někdo udělal jakoby klásu zaklínačskou, jakože to. Prostě. Tak vlastně jenom kvůli tomu jsem to věděl, takže jsem znal nějaký ten základní lore, díky tomu, že jsem si pročítal tu zaklínačskou klásu a ty schopnosti a všechny tyhle ty věci. Ale jinak jsem jakože se taky se zaklínačem vlastně moc nesetkal, no, nejsem zaklínačský. Tak to jste mi teda vyhnali vítr z plachet, protože jako já jsem něco četl, hrál jsem všechny zaklínače, četl jsem nějaké knížky, myslím, že to byly ty povídky. Ale jakože Zaklínač, mi se vždycky na tom světě líbilo, jak je to všechno takové prostě, jak se nikdo s ničím nesere, taková surová věc. To byl ten highlight pro mě ze Zaklínače, že to je taková fakt jakože... Takový Game věc. Of Thrones. Dobrý, takže Zaklínače přeskočíme, což mě trošku mrzí, protože jsem doufal, že někdo z vás... Co dál? Je toho spousta. Ale já jako miluju absolutně, totálně, maximálně lore Falloutu. Výborně, jako... doufal jsem si říkal, buď to bude Warhammer nebo Fallout, fajn, můžeme začít s Falloutem. Takže Fallout je nádherný, protože tam jde o to, že v základu vlastně, jak oni to měli vymyšlený, jo, tak ta hra má být víceméně takový jako paranoidní konspirační never trust your government, jakož co ne, ale jakože do takový tý míry, jakože všechno je právě setupnutý vládou na to, aby to zradilo, že jo, a to že prostě já jsem se nikdy neuvědomil, jak hlubokým oni to začali, že jo, že prostě už v těch základních. Já jsem si myslel, že teprve rozšířil ten příběh o tom, že ty volty byly dělaný jako sociální experiment až později. Pak jsem zjistil, že zpětně, že vlastně už v jedničce tohle to všechno bylo načatý. A to, jak oni právě měli tu komplexnost těch voltů a těch různých jako těch sociálních experimentů, že jo, správných, což tak, skutečně tak, byly sociální experimenty na rozdíl od něčeho jiného. A mě se strašně líbí, jak prostě ten svět je černý do toho černého humoru. A zároveň, jak vlastně bych do určitý míry bych tvrdil, že přesně takovej by ten svět byl. Jakože že je krásný to, že prostě skončil svět. Jakože to je konec světa a nekončí. Prostě všechno pokračuje dál, možná trochu v jiný formě, ale pokračuje to dál. A jako fakt jako Fallout ten to mě dostává. Fallout je boží. Jakože já myslím, že každý hrál Fallout, ale prostě co bylo vždycky ve Falloutu absolutně top, ale absolutně top, bylo když člověk našel nový vault. A ty prostě otevřeš, 78, tak to neznám, úplně v Vánoce. A pak chodíš, pojďme, co se tady dělo, a pak ty vole, tady tohle divné, a pak úplně to zacvakne a úplně, ale ne, to tady přece, ne, to nemohli dělat, tohle fakt ne. Tohle je prostě to, co mě na Falloutu nejvíc stáhlo vždycky. A pak tam byl super. Gary byl zrovna dobrý, no. Jak moc jste hráli Fallout 4, jak moc jste prozkoumali volty ve Fallout 4? No. Jako, vůbec. Já jsem na tom nějakých 80-90 hodin jsem tam měl nic extra, jako tady můj spolubydlící tam nahrál nějakých 400, že jo, takže to už je jiný level, já jsem hlavně brouzdal právě po Wiki a četl jsem si tam právě ty lory. Tam jsou celkem zajímavé věci kolem těch voltů, jo, že jako nějaký věci tam mají, co třeba z hry ani nevyplyne, ale nějaký lidi to rozeberou do detailu a vysvětlej to tam. Tak co se dělo v nějakých těch voltech, jsou dost zajímavé věci, no, jako... Jsem teda, jako ty volty právě v tomhle tom jsem moc nevím, že jsem si říkal, to udělám později, co se tím jsem si tam budoval svoje settlementy, já prostě nevím, já jsem možná to hraju blbě nebo co, ale prostě mě strašně bavilo dělání těch settlementů, ale to je nehoráz, to příšerně bavilo. Mě ale... Mě ten idiot s tím kloboukem, vždycky úplně tvůj settlement, potřebuje tvoji pozornost, to volá vždycky úplně dobře, no, někam jinam. Ale víš co?
mě tam vždycky jako ty oslovování, no, teda jako to bylo příčerný. Jako myslíš si, že by si to s tím dokázal pomoct? Jako, kurva, už jsem ti pomohl asi 50krát s tím samým zasraným problémem. Samozřejmě, že ti dokážu pomoct znovu, ty vole. Ale ta, mě by hlavně zajímalo, jako, kde furt brali ty lidi, co jim unášeli, protože furt jako... Já, no. Všich unesli pade, ale... já jako jsem tak, že jsem moc neprocházel potom ty volty a nechal jsem si jakože na pozdějic. A nakonec jsem to neudělal, že jo, protože přišly jiné věci, kterým jsem se začal věnovat, no. Takže vlastně tu čtyřku mám není prolezenou. Ale jako trojku a New Vegas, tak tu jsem drsně hrál v době, kdy prostě jsem ještě nedělal YouTube, takže na to jsem měl všechno čas. A to jsem jako prolezl fakt jako důkladně. A tyjo, já mám pocit, že tam mám odhalený jako všechny ty lokace a proč je to zase všechny ty počítače a bylo to zajímavé, no, nějaký ty věci, jako když tam člověk čte, protože ono to, ten element toho, když člověk prostě, je to, jak říkám, ve své podstatě je to taková černá komedie, všechno, a potom jsou tam nějaký takový ty věci, které tě fakt jako zasáhnou drsně. Mm-hmm. A já si pamatuju jednou, když jsem četl o tom, jak prostě někdo byl na nějaký, to bylo v Point Lookout, nebo Point Lookout to bylo, ne. To bylo v tom jiném rozšíření, kde byl ten člověk s těma fáčema, jak se teďka jmenuje, si nespomenu. Ale... sakra. A tam bylo prostě popsané, jak oni koukali na to, jak dopadly ty atomovky s nějakýma, že na dálnici byly zaseklí prostě a on tam byl s nějakýma dvěma starýma lidma. Tak potom jako, že vzal brokovnici a zastřelil je, protože to nesli docela těžce, tak jako, aby to nemuseli protrpět. A to bylo jako, a tam člověk prostě chápal, proč to udělal, jo. Teď, jasný, jako bylo to tam dost popsaný na to. A zároveň tam bylo prostě super, popsaný jo. Dost, jak on je taky úplně psychicky v hajzlu, tyma. Herdin, sakra. Herdin, zloděj a herdin. No, jo, no. Jako to jsem právě na to miloval, takový ty, to že právě tím, tou svojí prezentací, jak to dokázali vytvořit ten svět, fakt, že jsi najednou uvědomil, co by to znamenalo, kdyby něco takového bylo a co ty lidi by byli schopni dělat. A zároveň jako tím černým humorem, kdy lidi uctívají atomovku a uctívají atom a prostě tak, tak je to takový vtipný, jo, všechno. Je, přesně, a což by se přesně stalo, to je ta hlavní věc. Já si taky myslím. Absolutní jistota, jako že nějaký magoři by potom začali uctívat atomové bomby, to, jako, že to je tak jasný. Jako já, myslím, je pravda, že na Falloutu je ta reálnost, ten element, se kterým se dokážeš totožnit a pak si uvědomíš, že tak tohle se fakt mohlo stát. A jakože, jako, musím říct, že třeba můj první příchod do Mega, jak to bylo česky, Megaton, prostě jak jsem no, fakt jako viděl, jak tam mají tu bombu, tak si říkám, ty krávo, to nemyslí vážně, ne? A potom jak se to rozšiřovalo, prostě já to nechci říkat nic konkrétního, ale jako Fallout je v mém srdci velice, velice blízko. Teda respektive jakože... Stejně jako jiná hra od Bethesdy, kterou můžeme třeba nazvat Elder Scrolls, jo? Tady lidi furt píšou Skyrim, přitom je to Elder Scrolls lore, ne Skyrim. Elder Scrolls! No. Scrolls, sorry. Pro většinu lidí to je Skyrim, on to nikdo, málo kdo znal, jakože celou sérii Elder Scrolls. Ale to je zajímavý, jo. Já jsem našel krásnou sérii na tom, na YouTube, která právě probírá jakože lore pořádně jako jednotlivý rasy a všechny ty věci, co staly v jednotlivých obdobích a fakt jako dobře udělaný, detailní a tak. Ale já se to si přiznat, já jsem nebyl pořádně schopný číst nikdy ty knížky. Četli jste ty knížky v té hře? Nikdo. Pár jsem jich zkusil. Ale Fallout, já jsem četl každý debilní terminál prostě, ale ty knížky jsem nikdy nečetl, jo, jakože se za sebe až stydím, jo. Ne, to zvláštní, čím to bylo. Já třeba jako ten defaultní font mi tam byl hodně nepříjemný na čtení. To je pravda. O tom jsem se bavil s nějakým týpkem a ten font byl fakt na hovno solidně. No. To možná bylo ono. Tak to je jedna z věcí, no. To jo, ale jako tak každý si přečetl Lasty Argonian Maid, jo. Jako to. Já jsem fakt. Ty fakt neznáš jako nejlepší knížku, která existuje. Ne, já jsem se chtěl přiznat, že já zrovna s jakože lorem The Elder Scrolls, já jsem začal hrát vlastně čtyřku. A prostě, že jsem strašně nepolíbený, tak odhal na dalším neznabohům. Říkat, jako Lasty Argonian Maid je nejlepší knížka v celém Elder Scrollu. To zní jak nějaká hodně prostě nebezpečná fanfikce. Hmm. To je porno knížka o argonijský služce. Oh my god. Je tam takový, jakože, že on je to několik dílů, jo, a jako... Já jsem právě ještě uvažoval teďka, že bych si dodělal svůj Elder Scrolls Skyrim prostě cosplay a že bych si vyrobil i tuhle tu knížku, jako jenom dal si ho právě u sebe to Lasty Argonian Maid. Ti můžu dělat tu Argonianku.
Počkej, but it's huge, it could take me all night. Teď to čtu tady, vole, what the fuck? To je tak dokonalý, ale to právě to super, že se to jako vyskytuje to hlavně tím způsobem, jakože lidi, kteří se tváří strašně honostě v tom Skyrimu, tak to většinou mají v knihovně svojí, víš co, tady tuhle tu knížku, jako to takový dobrý jako joke. Clean and gay, I have something for you here, polish my spear, but it's so huge. Very well, but I'm it afraid my me. Oven oh, is, nice. Isn't hot enough. Oh my god, ok, dobře, takže tohle jsem nechtěl vědět, tohle jsem asi možná, a i když, no, uvěř, na pozdější možná chvíli, kdy budu researchovat, v každém případě, i to pravidlo, 34, sadím se, že někde tohle je naanimovaný, to, jo, je, no, že to zkouším, no, to je jako, můj nejoblíbenější jako lore, tyjo, co znám, protože je to takový, je to právě vtipný tím způsobem, že neexistuje možnost, že by to tak nebylo. Víš co, že by nebyla takováhle knížka, jo, v tom světě. A ta krása je ta, že to vytvořili tu knížku, jako, a že to posouvá dál. A to by přijde to, protože takhle ono se říká, že skutečně jako správný lore nebo něco takového je to, když tam jsou i vlastní legendy. Jakože když v těchto těch legendách, kterými hrajeme, tak ty lidi mají vlastní legendy, že jo. A to je jakože to, co to posouvá, víš. Jakože to, a to je přesně i tímhletím. Tahle ta knížka je věc, která by musela v tom světě existovat. Prostě ve světě, kde je x různých ras, by bylo divný, kdyby byl prostě takovýhle jakože jako porno knížka o rasách, že jo, vlastně to. Takže jako to dává absolutní smysl. A strašně se mi to líbí jako taková hovadinka, ale vlastně to doplňuje nádherně, to jako. No proč ne, jakože, jak říkám, já jsem ne až tolik políbený tím Elder Scrolls lorem, ale je tam nějaký jakože šílený meta, já nechci říkat meta game, ale prostě jakože jsou tam nějaký jako fakt seriózní bohové nebo fakt jako bytosti a tak dále, jako já vím, že tam je Talos nebo jak on se jmenoval a tak dále. Jo, tak tam máš to, jako ty Daedrický prince taky, že jo, který vlastně, jsou, ano. Jako ty, tam máš, zase 7 božstev a plus další ty. Ježiši, tam je, jako jenom to náboženství je super složitý a se koukneš na ty rasy, jo, ty jsou taky složitý, jenom když třeba ty kažiti, jo, tak to, co člověk neví většinou jako z hraní, jenom takovýho, to si fakt musíš číst o různých těch, tak zjistí, že neexistuje jenom jako, že každý tak, jak ho znáte, jakože prostě tu kočičí jako člověk prostě, ale že jsou i, že každý může být i normální kočka. Jakože vypadá jako normální kočka, ale není. A nebo jako obrovský nějaký tygři, který slouží jako součástí jejich armády. A všechno to záleží na tom, na polohách měsíce. Jo, jakože jestli, že oni mají, jakože ten Elder Scrolls svět má 2 měsíce. A jestli je to prostě v úplníku tady ten a tady ten je v tomhletom, tak prostě se narodí tenhle ten kažít. A když je to takhle a takhle, tak se narodí takovýhle kažít. Jo? A oni jsou závislí na těch polohách toho měsíce. A říkám, to jsou věci toho lore úplně nádherný, jako co se člověk dozví, jenom když to fakt studuje. No. A což toho zase, říkám, což to posouvá prostě dál. No. To je hustý, to jsem zrovna nevěděl. Jako je to se vám napak, no. Vedry, co ty, já jsem se právě chtěl zeptat Vedryho, co ty, no. Nějaký tvoje oblíbené univerzum, nějaká oblíbená herní část, nebo nějaký takový svět? Teď mluvíš kromě jako... Jasně. Teďka no, úplně cokoliv. Já jako kromě toho smysl nemám, ale třeba je to věc, která jako tady ještě nezazněla, což jsem překvapený, tak Pán prstenů a... Ale to je to, že jo? To už jako to nebereme herní? No já jsem o tom uvažoval, že vlastně, že... Svět, který je připravený předtím, víš co, předtím, než vyšla jakože hra, no. Že ta herní je taková větší srana, protože jinak bychom měli, jak těch světů bychom měli až moc, ale teďka vidím v tom, jakože to je to samé, jako lidi psali Metro, ale Metro má krásný příběh, ale ten příběh je z knížky, jakože prostě to je to. Tady tohle je speciálně vytvořený pro tu hru a proto to má jako ten větší, jakože je to ta herní věc, že jo, je to, že vytvořili to, co se mi líbí na tom, že prostě hry nejsou fakt jako jenom to, že dokážou vytvořit krásný komplexní světy, no. A Mass Effect je rozhodně jeden z těch velkých krásných komplexních světů, jo. To mě tak štve, že já jsem Mass Effectu nepropadl tolik, jak bych měl, protože mi se fakt líbí celé to univerzum a bude vycházet 4 a já o tom vím nic. Andromeda, tyjo, já taky musím to, já jsem to zkoušel hrát v nemocnici a dostal jsem se jenom do nějaký části. Andromeda ještě nevyšla, vole. No bude. Jsi říkal Andromeda, no já jsem to hrál v nemocnici. Jakože ty jsi říkal, bude vycházet 4, já jsem říkal Andromeda. Právě, to...
Takže Mass Effect, jako já jsem hrál, hrál jsem jedničku, málem jsem dojel i dvojku, trojku už ne. Ale prostě jako fakt ty rasy, ty frakce de facto, ti rýpři, prostě takový obrovský svět zase, který mě totálně minul. Je mi to líto, no. Někdo píše Gothic, kurde, sorry Vedry, co teda ty tvoje nějaký svět? Ale já právě jsem tady k tomu jako už nemám co říct, protože mě příběhový hry kompletně minuly díky tomu, že jsem právě celý ty roky byl zažraný jenom do jako jednoho, maximálně dvou univerz, takže co, já fakt jako jedinou třeba z her, co jste tady, no to byl právě ten Warcraft a k tomu jako nějaký ty hry od Bethesdy, jo, ale fakt jako... A League of, co řekněme vám, League of Legends má nějaký lore jako větší? To má nejlepší lore na světě, jo, to... Já jsem si říkal, že tam je nějaký lore o nějaké zbraní. Jsou asi tři články na Wikipedii, jo, a to jako... Fakt skvělej lore, musím. Jo, je to kvalitní. Jako my mám, jako Dota má to, Dota má komiks. Dota má kvalitní lore, no. Stránkový. Jo, má. Stejně jako logo. No, podobně hluboký, jakože jako všechny charaktery jsou z takového toho generátoru, jakože poslední svojí rasy, jo, no. Nějaká neznámá energie, polovbůh něčeho, jo, a pak klasika, no. Nějaký superhrdina něčeho. Jako v tomhle nic, jako, nic, no. Jako, bohužel, no. Mass Effect, jako, Gothic, to Metro, nic z toho jsem nehrál a prostě ne. Asterix Gage nemá žádný lore, chápete to? Starý si klidně nemá žádný lore. Týpek vzal a vrazil ruku do srdce titána, vytáhl již plnou železa, pak umřel, ta ruka zůstala, od syny si ho vzal. To je, vole, už jim tam píšu. Škoda, no. Ale v každém případě je tady napsáno this item is related to youtuber next. A to je jedno. Co ještě bychom chtěli určitě probrat, a já bych to chtěl probrat, ale nemyslím si, že máme absolutní, že nejsme takový kádři, aby jsme tohle probrali, a to je lore Dark Souls. A tím bych to takhle ukončil, lore Dark Souls, protože to je tak strašně složité. Abyste pochopili nějaký lore, tak to musíte střípky popisku itemů a obrazy a prostě to je konec. To je ta krásná věc, že jo, správný jako svět jako vytvořený je ten, že ti to vrhne do toho světa a ono ti to nemá vysvětlovat ten svět, protože ty v tom světě žiješ, že jo. Takže ty máš prožít, že jo. Ano. Samým způsobem jako, že jo, když já půjdu to, tak mě, no, když já se narodím, tak nedostanu prostě nějaký seznam. A tohle to jsou ty, a ty válčí proti těmhle těm a tady tohle co se děje. Tohle to a jo, a jsi připravený, běž do světa. Jo. A je mi to líto, jakože Dark Souls má všeobecně jako dobrý lore, dobrou myšlenku o tom zničení světa, nějakým tom Reborn a tak dále. Neustále, ale já bych o tom nedokázal, i když jsem odehrál všechny díly, přesně tak, ale já bych o tom prostě nedokázal mluvit, já vím, že tam jsou prostě lidi, kteří umřeli, nedokázali zemřít a proč se oživovali, až se zbláznili a tak dále, to jsou ti animáci, ale prostě já bych o tom fakt, kdy mám začít prostě s tímhletím, to je podle mě kvalitní lore, no, takže z Dark Souls jsme ukojili. V tomhle ohledu, jakože lidi píšou třeba Half-Life, který je právě taky uváděný tímhle způsobem, jakože ti to hodí do toho světa a ve své podstatě ti nic nevysvětlí. Mm-hmm. No, jakože, jo, jdi dělat ty svoje ty, a jako potom začneš odhalovat ten svět kruček po kručku. Bohužel bych neřekl, že prostě, což oni, to krásné, co k tomu vytvořili, bylo to, aby lidi hádali. No, jakože prostě fakt to musíš dát dohromady, aby si zjistil, co tam vlastně děje. Jo, jakože oni občas prohlásí jako, jo, 7-hodinová válka, co 7-hodinová válka, co jaká byla, kde, co? Jo, a potom teprve jako, když teprve začneš zjišťovat jako ty malinký detailky, jo, tak ne, už pochopíš, proč co to byla ta 7-hodinová válka a jako co tam dělo. Akorát, že jako já bych řekl, že to ještě nemá, ještě to právě není dotáhnutý z toho hlediska, jak je to nedokončený, že jo, všechno. Jo, jakože i lore toho, že jo, je pěkný, jako portálu a tak. A to jsou ale zase takové střepiny, ty jo. Jsou nedokončený, jo. To je jakože kdyby to bylo hlubší. I bych řekl, že Borderlands je docela jako takový slabý v tom. Jakože jsou tam zajímavý charaktery a tak, ale ten svět mi nepřijde až tak komplexní. Ty jo, jak se jmenovala jako světy, který. Jak se jmenovala taková ta průhledná buchta, co tě jedničce vedla celou tu cestu vlastně? Angel? Angel se jmenovala, ano. Sorry, jen taková odbočka. Jako Lord Borderlands, jako jo, asi, jako já jsem hrál oba díly a asi to nějaký lore má, ale taky taková věc jako... Ne, já znám ten příběh velice dobře a to je právě ta věc, jakože nemůžu říct, že by to bylo až tak hluboký, jo. To jsou tam zajímavý charaktery, je to dobře psaný, určitě, ale jakože není to nějak extrémně hluboký, jako do... Nemůže se to samozřejmě rovnat něčemu takovému jako eposu jako Warcraft nebo Elder Scrolls, jo. Ale ty jsi tady nedávno pár dílů podcastu zpátky mluvil o Five Nights at Freddy's lore, že to je strašně to málo, že to má to. Dokázal bys o tom něco říct, protože mě by to fakt zajímalo. Jako já vím o tom nic, absolutně nic.
Zhruba. Jako ono tam jde o toho purple guy, který zabíjel nějaký děti a rval jejich těla do těch robotických těch. A ty děti teďka se snaží dostat toho purple guy a on je možný, že ty jako hlídač jsi ve skutečnosti ten purple guy, že oni se tě snaží dostat. Já si to fakt nepamatuju, to všechny tyhle, to je tak složitý jako, stačí. Že tam jsou minihry různý, kterých se to dostává a tak. Jako, na druhou stranu je to docela promakaný, jo, jakože tam je to, mně se líbí, když oni se snaží udělat nějakou jako puzzle, nějakou tu věc, co musí lidi rozlousknout a já jako mám rád, když jsou ty Reddit posty o tom dlouhý a lidi se snaží to dát dohromady a tak. Je to takový pěkný. A Overwatch, jako lidi tady píšou teďka, že jak má skvělej, nemá, protože ještě jako není, já věřím, že může mít, že má potenciál pro to mít dobrý lore, ale jakože to ještě, že ten svět není vybudovaný. Není hotový, no, jakože válka že proti Omnikům, hurá, super, něco, ale je to konec. Něco, pro, jako když uvážíš něco, co třeba vytvořil Bioshock. Tak si do ledničky v frisku, jestli na něj šáhneš. Sorry. A tady máme moment do highlightu, zdravíme na YouTube. Jo. Já lidi, on neposlouchej to, já bych frisko v životě nevypil, okej? Okay? Jo, to jsme dva. Byl cider. Ach jo, no, tak to bylo kvalitní. Jsi šáhneš, jo. Tak, jak si nastavuje hranice herdy, no? To bylo krásné. A čem jsme se bavili? Five Nights at Freddy's, nebo co jsme to říkali? Ne, Overwatch. Já jsem ještě Bioshock jsem říkal, že ten, nebych řekl, že už dokázali udělat jako docela komplexní svět. Jo. S tím, že s těma zradama a tak, a jako teda všem doporučuji, kteří hráli, že já bych řekl, že spoustu lidí hrálo Infinite a málo lidí stáhlo Burial at Sea. A to je velká chyba, protože Burial at Sea je nádherný a všechno to zamotá a chcete spáchat sebevraždu na konci, když se dozvíte, co jste udělali. A to je tak jako, to je to dokonalý prostě, jakože, když si To, co se mi, já možná jako, myslím si, že hry obecně z tebe dělají hrdinu až tak často, že já jsem tím trochu jakože přežranej a kolikrát rád prostě vidím, že důsledky těch akcí, když si myslíš, že seš hrdina a nejseš. Jakože to je takovej ten, co se mi líbí, co no a... Vedry, ty jsi hrál Bioshock? Nehrál. Ani Bioshock, ani jeden díl? Minulo mě to všechno strašně. Já se za tohle cítím strašně trapně, ale já jsem nehrál strašně moc velkých věcí a dobrých věcí a nedokážu se k tomu dokupat, no. Tyjo, hele, já jsem nehrál Half-Life, já nemám co povídat v tomhle směru, takže to se neboj. Ale tak pojďme zkusit najít, ať se můžeš taky trošičku zpovídat. A Starcraft. Starcraft, to jsem chtěl nakousnout potom. Tak co jsi třeba hrál, nějakou menší, nemusíme úplně do hloubky. Co se ti líbilo, zkusme já přiznám, že fakt jako snažím se chytit se čehokoliv, ale já jsem v tomhle úplně jako to. Co to ten skvělej lore toho Call of Duty, jako ten je dokonalý. Můžeme se třeba bavit o loru Terrarie, jo? Lore Terrarie, ano, to je dobrý, tam jednorožci. No, jasně no. To je... Ale to je zajímavý, jako lore Minecraftu, zase nezdá se to, ale on je docela jako drsnej, jaký. To ani nechci, jako... To nevíš, co... No dobrý, to neřeš, ale to je zase... To je tak totálně meta příběh. To jsou jako, temné oblasti, kam bychom neměli chodit, si myslím. Taky si myslím. No, vzhledem k tomu, že se nám blíží Assassin's Creed film, tak bychom si mohli popovídat Assassinovi. Co ty Vedry, ty si určitě hrál aspoň jednoho Assassina. Aspoň jednoho Assassina si musel hrát, nebo si aspoň viděl nějaký let's play od Agreluse, víš, že jo? Kill me, please, jako... já budu přestírat, že jako... Jsem tady se mnou nebyl, díky tady jiný Vedry. Jo, jiný taky Vedry. Nic neví ani o Assassin's Creed. Tak třeba Dishonored nebo něco takového, Vedry. Já se fakt snažím tady, řekl ti. Já ti věřím, že se snažíš, nesnaž se. Říkám mi na rovinu, nesnaž se. Pokračujte v konverzaci, já budu poslouchat a rád se něco nového přiučím, protože... Prostě já to... Strašně. To je zajímavé. Jako to, všechny tyhle ty věci jsou minimálně zajímavý, no. Ale... Já jsem Starcraft taky můj oblíbený. Starcraft, ano, přesně tak. V tom prostě, jak je to takový, že mně se strašně, jak jsem říkal, líbí u takových těch příběhů, kdy prostě člověk není schopný pořádně označit, kdo vlastně jsou ty záporáci. To je super, jako, no. Zergové, že jo, to jsou takové jako, že už jenom, že jo, ten konflikt, že jo, mezi Terranama a Protosama, jo, který tam byl, tak byl kvůli tomu, že Protosové se akrát snažili zničit Zergy na planetě a řekli si jako, a oni tam běhají nějaký debilové, že jo, tak to vyhladíme to všechno, že jo, pro jistotu. A ty lidi, že jo, potom si mysleli, že to je útok jako na ně od těch Protosů, že jo, a tam vznikl ten hlavní konflikt. A potom je to, jako,
ten, co se týče té Zelnaky a tak, mi se hlavně líbilo, jako, že to teďka krásně uzavřeli. A řekl bych, že jako fakt se jim to povedlo. Už to hrál, jo? Jako, no, už jsem to dohrál, už jsem to dohrál, už to mám všechno to a jako, jako fakt se mi, neměl jsem pocit, neměl jsem z toho hraní pocit, jako, že mě ošidili. Jo, jako, že to bylo prostě nějaký seriál Lost, kde čekáš prostě 7 sérií a potom jako ten kopanec do koulí přijde a jako, cože to bylo ono? Jako, no, tak, tak tady jsem měl ten pocit. Tak se jako já jsem rád jako dvojku, ale ještě furt jsem se nedostal k Legacy of the Void. Ale to jako Blizzardovky obecně, že jo, tady můžeme mluvit o Diablu, ne, prostě, fakt, který je zajímavý. Ten problém, který bych největší viděl u Diabla, a to je to, že bych to řekl, ty jako jako takhle, hrál jsi Diablo? Ano. No, a řekni mi, co tam udělal hlavní hrdina, jako z vlastního rozhodnutí. Ale tak to nevím, to ti neřeknu teda. No vůbec nic, protože on je tam jenom loutka, která je ovládána těma hlavníma charakterama skutečnýma. Jo, že to je takový jakože blbý do té míry. Ty vole, ale počkej, co jsi teďka řekl, to je eye-opening úplně. Jo, jakože vlastně ty tam nemáš žádnou agendu. Tam prostě jenom děláš to, co ti všichni řeknou, jakože si koukáš na to, jak... To snad ne, co jsi mi vůbec zkazil Diablo. To musí být já. Jenom nástroj. No právě, jsem vole vidlička. Ne, já bych chtěl jako vědět, jakože já nejsem asi žádný velký znalec Diabla, ale jako je pravda úplně, hele běž tam a pojď se mnou, udělej tohle, zabij tohle, hele Diablo, vyhrál jsi. Vlastně jediná nějaká větší agenda, jo, co tam prostě, co si nedělal z rozhodnutí někoho jinýho, tak byl v Diablu jedničce, že si narval ten Soulstone do palice. A to byl začátek, ne snad, ne to byl konec možná. Je to konec, jo, on zabil Diabla, že jo, pak si řekl, super Soulstone, narval si ho do hlavy a stal se z něj Diablo, že jako, tam to nebylo nějak to, tam to nebylo nějak, to byla jediná akce, která byla ze strany, jako by se dalo říct hráče, jako, jo, ale to je strašně depresivní, co jsem teďka řekl, celý lore Diabla úplně rozcupovaný a cucky, ale jako je to pravda, no, a jak zase na druhou stranu jsem si to vůbec nikdy nevšiml, takže to je taky dobrá věc. Abych se ještě trošku vrátil k Bethesdě a k Dishonored. Jak jsem tady zmiňoval, hrál jsi Dishonored? Martine? Martin? Bohužel, hele, Dishonored, ale jako plánuju, že si to ještě musím zahrát, protože je to přesně to, co já chci, jako já bych si zahrál. Je to prostě věc, kterou já můžu hrát jako stealth, věc, která je steampunkově, to magicko něco a to je jako můj styl her, jo. Takže jako to si zahraju rád. Hlavně protože to zní jako nejvíc jako určitý thief, bych řekl, a ten nový thief mi nepřišel jako dobrý thief. Jako designer bylo, jako co se týče příběhu, tak to nemám zase úplně do hloubky a nebudu to tady zbytečně rozvádět, ale spíše ta atmosféra té hry, to je jako, ty vole, ten Dunwell, nebo jak se to jmenovalo, a prostě jak tam zjišťuješ a jak prostě co ten Corvo vlastně, jako designer, a hlavně se mi líbí, že teda pokud to mi říkal kamarád, to nemám z první ruky, ale šlo o to, že když ty hraješ hru nějakým způsobem, tak ta hra se mění podle toho, jak hraješ. A když ji hraješ když zabíjíš lidi de facto, tak se mění i ty zprávy. To znamená, že kdyby si nezabil ty lidi, tak by se z nich nestali nějací zlí lidi a nezabili by někoho. Aby si nečetl titule, jak úplně zemřela rodina útokem těch a těch a těch a těch. Prostě, že ten lore je takový adaptabilní a to moc her prostě nenabízí. Strašně zvláštní. Tak jako třeba jsou ale i hry, které osobně jsem si užil, ale neřekl, že bych měli solidní jako lore, ačkoliv se snaží tak tvářit, jo. A to je Deus Ex, jo. No tak to má jako, já si nemyslím. Já nevím, mě ten konflikt přijde jako takový strašný kliše jako ve skutečnosti. A mě jako to bylo reálné, jakože jako skutečná věc, jako co by se mohla stát zase na druhou stranu. Jo, Augové proti tomu, ale jakože že nějak jako propracovaný a pevný, jako to je právě co lidi tady píšou i nějaký ty věci, jakože Life is Strange, jo, což jako je dobrá hra a tak, ale lore je něco víc než hra a lore je něco víc než příběh hry, jo. Je to ten svět vytvořený. To je ta důležitá věc. Jakože prostě je tam vytvořený nějaký ohromný komplexní svět a tak. A to těm hrám chybí. A já bych řekl, že i Deus, ačkoliv se tváří, že něco takového dělá, tak bych neřekl, že to dělá dobře. Jako, nebo nikdy mi to nepřišlo, jako, že bych to cítil ten svět pořádně. No, jako těžko říct zase, jako z mojí pozice se to velice těžko určuje, protože já zase neznám. Co já vlastně znám, ty vole, já vždycky říkám, že to neznám, ale zrovna Deus Ex mě hrozně, jak kdyby minulo, jakože fakt, že jsem nehrál nic, jediný díl jsem hrál a to byl ten Human Revolution nedávno, ale prostě jinak nic, ale zase se mi, jak říkám, mně se prostě, to samé co u Falloutu, mně přijde, že to je na reálném podkladu, že lidi prostě nemají rádi jiné lidi ze spousty absolutně debilných důvodů a tenhle důvod je zrovna jako, že říkám, OK, tohle jakoby do prdele šlo. Jo.
Ale jo, ale to, co jsi řekl, víš co, to, co jsi teďka řekl... To je zápletka, to není lore, já rozumím, no. Ne, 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 to je celý, to je všechno. To je vyložené, teďka, teďka jsi popsal Deus Ex. Fakt, jako... No, jako, okay. Jako, jo, jako jsou tam keci kolem, jo, ale prostě to není lore, jakože prostě... nejsou tam... Nepřijde mi to, já jsem, jako, a co jsem fakt četl, jako každý ten... Ten, ty vole, tam je e-mailu jak nasráno a všech těchto těch věcí, ale furt jako ve svým podstatě to je přesně tohle, jo, to je to, nepřijde mi jako, že to je nějaký jako super lore, že tam není ten svět, není tam ta, není tam možná ta legenda, jako kterou právě potřebuješ k tomu, kterou bych řekl, že Mass Effect třeba má, jo, jakože ten, ale to je možná je to, je to o tom, že čím blíž seš realitě, jo, že čím blíž, protože ty augové jsou sice zajímavá věc, jakože prostě augmentovaný lidi, ale je to furt dost daleko od supermutantů a od ghoulů a takovýchhle těch, že prostě ta komplexnost právě závisí na těle těch vztazích, že jo, jakože na těch. Takže možná je to téměř nemožný, jo, vytvořit prostě lore to, je jako moderního světa, protože bude moc připomínat svět. Že to nebude, jo. Jo, když máš tu kataklizmickou událost toho, tý jaderný války ve Falloutu, jo, prostě všechny tyhle ty věci, tak to je prostě mnohem mnohem bohatší prostředí pro to vytvářet nějaký komplexní příběh, no. Ale jako, že tady prostě furt v tom chatu se objevuje debilní GTA, jo, a GTA jako... A tak to taky není lore, to je svět prostě. Přesně, no. To je náš svět, jako, že ve kterém se odehrává nějaký příběh, jako to je to. Jako dobrá věc, co lidi tady psali, a já jsem to zase zapomněl, protože já to vždycky vidím a zapomenu to. A je to i hra, kterou jsem hrál, takže mě to určitě... Teď jsem to fakt, já to přeskakuju úplně. Ježiš, to bude znát, Warhammer to začalo jako něco jiného, takže bych to skoro ani nepočítal. Cool. Dead Space mě zajímá. A no tak asi Halo, ne? To bylo. Halo, děkuji ti. Halo, ano, ano. To je přesně ono, Halo je tahle ta velká věc. Je to jakože komplexní, to je jenom jako... Jak bych to řekl, ten zrod těch Spartanů a těchto těch věcí. A jak jsme, bavili jsme se o tom, když vyšel ten Fall of Reach, jakože, a někdo na to držkoval, měli jsme hosta, který na to držkoval, že to bylo to. A já jsem se na to koukal a mně se strašně líbilo. Já, jako ono to má hodnocení 6 na IMDb nebo něco takového. A já jsem se na to koukal na Netflixu a mě jako člověku prostě, co má rád Halo, tak se to fakt jako líbilo, no. Což jo, asi to bylo dělaný pro nás. Jako... Já jsem to taky koukal. To bylo jak za začátku, jak oni tam mají ten Axiom nebo něco takového? Ne, jak je to úplně něco jiného. Ne, udělali, je to o tom, jak prostě z Johna udělali toho Spartana, že jo? Tak jako, to že, nic, okej, okay, to skupiny. Jsem si dělal jako to no. Weird shit. Ale já mám pocit, že jsme to asi mohli utnout. Já si taky nad tím přemýšlím, protože jsme vyplácali strašně hodně. Vedry nic neříká. Vedry nic neříká, ne, Vedry... Já fakt strašně rád, když jsem připojil, ale vůbec... Ale tak nechci otevřít třeba svoji Steam knihovnu a podívat se, co jsi hrál. No a to jsem, věř mi, že jsem to dělal několikrát. A to jsou všechno takové jako mini hry a takové kravenky, jo. Choice Chamber, já tam fakt nemám nic velkého. Já jsem v životě žádný velký hry s pořádným univerzem nehrál, kromě těch pár, o kterých jsem fakt mluvil. Jenom lidem, neprobrali jsme Dragon Age, protože o tom určitě všichni víme hovno. Asi tak no, jakože já o Dragon Age, já jsem hrál jeden díl, ale chystám se na ten Inquisition ještě furt, ještě pořád. A pak je tam spousta věcí, kde ti píšou třeba Resident Evil a potom God of War, Fable bylo hodně zajímavé a třeba Undertale, taková hloupost malinkatá, to má taky spoustu věcí, ale to je prostě na příliš dlouho a to bych chtělo fakt jako... Podle mě, aby člověk mohl mluvit o loru jako do hloubky, tak potřebuje fakt experta. Jinak je úplně zbytečné o tom mluvit, ale hlavně, protože to vystřílí hrozně ámo do ničeho. Hlavně já bych řekl, že ve většině případů, jakože můžeš mluvit o loru až ve chvíli, kdy vytvoříš jakože několik, jako sérii téměř. Mm. Jo? Jakože musíš mít fakt něco velkýho za sebou, aby si mohl mluvit o loru. Jakože třeba Bastion byl dobře udělaný, jakože ten svět právě. Jako to je o tom, nebo je to o tom vytvoření toho světa. A je právě to, že ti, to je to důležitý u toho, že prostě oni tam vytvořili konflikt stran, vytvořili ten svět jako od základů, vytvořili mu pravidla a všechny tyhle ty. A to je to, co je to lore, bych řekl. Prostě svět, který má vlastní pravidla. Jako to. No.
Tady bychom to mohli krásně. Já myslím, že to můžeme ukončit. Myslím, že na nás může být spousta lidí hrdá na to, kolik jsme objeli univerz a kolik jsme jich bohužel vynechali, což už se dalo bohužel počítat. Vedry, já ti moc krát děkuji za to, že jsi byl dneska naším hostem. Jsem si to vážně užil a byla to zábava. Měl si co dodat. V té druhé části už ne tolik, ale nevadí, aspoň máš spoustu domácích úkolů. A lidi, vám moc krát děkuji, že jste si koukali na naše odkazy a kde nás najít. Kruci písek Google umíte, nemusíme říkat. V každém případě Vedry, ty to řekni, protože kde tě můžou lidi najít, kdyby se chtěli podívat na tvoji tvorbu? Musí hledat, v pohodě. Ale tak to, já vám to řeknu, je to ve DLP, já jsem to prozradil, je to tajné. Dej ten follow na Instagramu, to mi stačí. Tak, já ti dám follow na Instagramu, bude to dobrý. Takže lidi, moc krát děkuju za to, že jste tady dneska byli, užili jste si podcaster od Dtejna, pokud máte zpětnou vazbu, kterou byste chtěli, určitě nám napište na naši facebookovou stránku podcaster, kde se můžete podívat na nové trailery, highlighty a tak dále. No a my se tady uvidíme příští týden, respektive my se neuvidíme, z naší trojice tady bude jenom Martin a Dtejn, protože Dtejn a Martin tady zůstávají. Já budu příliš busy na těch plážích LA, víte co, není to úplně jednoduché život tady tohle. Takže příští díl beze mě a 22. díl jsme se tak dohodli, že bude speciální, protože tenhle první kulatý díl jsme tak trošku museli kvůli Dtejnovi absence odložit. Ten další taky odložíme, protože to nebudu já. A 22. bude speciální. Nevím co ještě, ale to nějak vymyslíme. Takže mějte se krásně, užijte si zbytek večera a za týden se tady zase uvidíme. Čau.